jsem musel přišlápnout, jak se háblíková, ty vole. Hele, záběr, je tam. Je tam pěkná ryba, co to je? Ty vole, jsem si ji zaroval pod nehet, tyjo. Ty lipani tak zajímavě voněj. To byl takový opatrný záběr, ty. Hele, už je pryč zase. Ten si druhou úrvu taky, tyjo, co nevidět. Ty vole, tak je to záběr, nebo to není záběr? Jen tak, jak jsem to vybral, tu otáčku, jo. Čert, víš, že se jim to tak líbí, ta fialová barva. Hele, tam. Je tam, co to je, duha, ty vole. Daří se mi tam po ten strom moc nahazol, ještě jsem to tam neobjesil, tyjo. Já kecám, tyjo, nečumím. Jdu teď ten duhák a už jsem mohl mít večeři na zádech, tyjo. Tyjo, bez litování, bych ho. Tyjo, co je to tamhle, tam je nějaká klidná voda, tyjo. Krásná ryba, čau. A to mi ho vyndej, krásný červený. Tak přátelé, v takových autech se asi nikdy nesvezu, hele. Ne, chytil jsem strom tam na druhé straně. Ach jo, vidějte na něj, krásná barva. Nádherná. Asi jsem ho vyrušil z nějakého rozjímání nebo něco. No to tam budu prostě házet tak dlouho, dokud se netrefím, tyjo. Lásku ne. Happy nejvíc. Happy me. Jsi lásky. Hloupé jára, tyjo. Ach jo. Kluci a holky, vítejte na kanálu Climent Fishing, hele. Kanál Climent Fishing vás vítá a Jára vás vítá, hele. Drandíme si na ryby. Tak si tak jako drandíme na rybě ráno. Vyrazil jsem docela dobře, už je skoro 8. Nebo ne, půl 8, skoro půl 8. A budu tam tak v 8, jo. Hele, už jsem skoro na fleku. Vyrazil jsem na takový botůček, asi 120 kiláků od Prahy. A pokusím... Vzal jsem mušák a pokusím se tam s mouchou udělat nějaký výsledek, jo. Nějakou rybičku chytit, nějakého malého tečkáče nebo něco takového, jo. No hele, anebo nějakého i klidně i velkého tečkáče, jako já se tomu nebráním, jo. Těm velkým rybám. Klidně jako bych rád. No a hele, jsem zvědav. A počkej, jak je to tady, hoši? Já už jsem tam byl na tom potoce asi před 2 rokama, jo. A to jsem si docela zachytnul, jo. A tak jsem zvědavej, kam se to posunulo, jo. Jestli k lepšímu nebo k horšímu, jo. Jestli to bude lepší nebo na prd. Plně, no. Doufám, že ne, ale dneska bude asi docela horko. Takže nevím, jak to počkej, tady budeme přejíždět jednu říčku, tak se podívám, jak to tady vypadá, když by to stálo úplně jako za tráku, jo, tak samozřejmě se můžu ještě přesunout, jo, to není problém, hele. Tady je říčka, a dobře to vypadá, dobře, hladina je dobrá, jo, hladina je v pohodě. Vypadá to, že tady je normální stav vody, tady v té oblasti, jo, takže to je dobře. No. Držte mi palce, přátelé, jak je to tady? Jak je to tady, hoši? No. Ty. Parádně to jezdí, ten z toho auto. Tady už jsem jednou byl. Tady jsem byl, tam jsem stavěl. Já už jsem takhle, kde jsem taky nebyl, jako. Jo, já už jsem byl sem všude, ty. Jedeme si tam fajn károu, hele. Draníme si tam super autem. Jo, tohle to je, hele, v mnoha ohledech mě ten stav auto hodně překvapuje. Pozitivně, možná maličko trošku i negativně, o tom vám řeknu, ale jako je to super, jo, hele. Kluci a holky, je to, jedeme si tam Lexusem. Lexusy mám moc rád, jo. A jedeme si tam, přátelé, Lexusem, novým Lexusem NX ve variantě 450H+, jo. NX 450H+, hele, je to plug-in hybridní vůz, to znamená vůz s externě nabíjitelnou baterií, jo, hybrid. No a funguje to jako dost dobře, i když abych se vám, kluci a holky, přiznal, tak mnohem bližší jako
Mnohem bližší je mi ta technologie full hybridní, jo, jak má technologie Lexus a Toyota, to je v podstatě to samý, tak ten jejich full hybridní systém je mi bližší, jo, ale tohleto, jako hele, zatím jsem to nabíjel, jsem to dvakrát, ještě jsem si to trošku nabil teď před cestou, asi do 3/4 tu baterii, tam je taková menší baterie, trošku vám to tady stáhnu, ať vidíte ten interiér, jo. No a co jsem to chtěl říct, je ta menší baterka, takže to stačí zhruba na nějakých 50 km čistě elektrického dojezdu, ta baterie, nebo to můžete využívat samozřejmě v hybridním režimu, nebo tady máte ještě možnost nabíjet to tím spalovacím motorem, ale to nechci, protože můj hlavní cíl je úspora paliva. Ne, abych někdy jezdil na elektriku a potichu, ale můj hlavní cíl je úspora pohonných hmot, jo, fosilních. Takže tak, no. Má to dojezd těch 50 kilometrů. Samozřejmě, když na to člověk trošku šlape a trošku využívá toho spalovacího motoru, tak dojedete víc, jo, než se ta kapacita té baterie prostě ztratí, jo, úplně. Hele, tohleto auto má poměrně horentní výkon, má to pohon všech kol pomocí elektromotoru, jo. Takže je tam spalovací motor, 2,5-litrový čtyřválec benzínový, s automatickou bezestupňovou převodovkou ECVT, s variátorem a dva elektromotory tam jsou, na přední a na zadní nápravě, jo. Takže je to čtyřkolka a celkově využitelný výkon, kluci a holky, je 227 kW, což je 309 koní, tuším, že? 309 koní, což je hodně slušný výkon, jo. Je to takový středně velký crossover, jo. To auto působí na mě tak jako, že má takovou střední váhu. Nepůsobí to na mě ani, že by to bylo jako hodně těžký, ale ani lehoučký, jo. Takže pojďte, jak to zatáhne, jo. Hele, se šlápnu, tyvo, jako jede to pěkně, no. A už tam mám 90, jo. Jede to hodně slušně. Hele, podvozek tohoto auta je úplně excelento, jako úplně excelentní, jo. Úžasný, opravdu. Hele, je tady ten projev na té silnici, je takovej rychlý řízení, opravdu citlivý rychlý řízení, jo. Odpor toho volantu je to samozřejmě naposilovaný, takže odpor řízení je menší, ale je to tak jako akorát, jo, není to prostě přeposilovaný, jo. Je znát, že to je auto tak, aby člověk prostě s tím nemusel nějak zápasit, ale není to nic jako extrémně přeposilovaného, jo, co mě docela štve, tak je to super. A to řízení je opravdu citlivoučký, krásně to reaguje. A ten podvozek, hele, ten podvozek je teda úžasný, jo. Vlastně je to úplně, prostě člověk takhle, když přejíždím ty spáry a ty záplaty a tak, tak jako cítím, že něco přejíždím. Auto se skoro netřese, jako vůbec. Jo, podvozek je tuhej, hodně tuhej, na to, že to je vyšší crossover, jo, a větší samozřejmě nějakou tu hmotnost to bude mít, ten vůz. Tak se to vůbec nenaklání do zatáček. Ochotně to jde prostě za volantem, krásně. A ten podvozek v sobě jakoby nedává znát, ale je úplně úžasně rychlej. Když při změně směru je úžasně rychlej prostě a takhle vám to, jo, udělám si takovou, no, krásně to reaguje prostě, úplně úžasně, jo. Jako klidně je to na svěžnější jízdu po okresce, úplně v pohodě, to auto zvládá toho hodně. Možná vám to ukážu teď, když pojedem. Navíc s tím výkonem se dá i jako hnout, jo. Maximálka na dálnici, hele, se s tím jede taky krásně, jo. Člověk to sešlápne a plynule to konstantně tahne, jo, ten variátor zvyšuje tu rychlost velice jako příjemně.
Takže to má takový jako elektrický jakoby až charakter. Hele, tady si to trošku sešlápnu, tam mám pádio, to hodím na 70, jo. Zatáhnu a 70 je tam, jo. Možná trošku víc. Hele, tady si to, pak je to tady rozbitý, jo. Pěkně to reaguje. Tyve, hele, vůbec to neodskakuje, ale ani trošku, jo. Ani trošku, na těch, tady jsou jaký záplaty, ani si to neposkočí do strany, jako. Opravdu, jako, drží to ten směr úplně příkladně, jo. Tady je to možná takový trošku utaženější. Tyve, úžasně to, jako, drží ten směr. To je jako většina aut, většina, drtivá většina, a můžou mít ty dobrý podvozky, tak si prostě poskočí, jo, trošku. Když jedete prostě rychle do zatáčky a najdete na nějaký hrbolky, tak prostě cítíte, jak se to maličko jako zcukne na tom, jo. Tady vůbec teda, ten podvozek je nevídaný, jako nevídaně dobrý, jo. Nevídaně. No, tak to mám rád, tohle. No a tak, no. Takže tyhle jako jízdníma vlastnostma vůbec je to super, jo. Jediný, co mi tady vadí, tak je trošku sedačka, ten z té varianta, přátelé, F Sport. A je tady, no hele, už tam mám devade, jako. Stačí jenom přišlápnout, ten výkon tam fakt je, jo. Cyklist. Povinných 10 metrů odstupu jsme dodrželi. Hele, a teď jsem zapomněl, co jsem chtěl říct, ty vado. Jo, už jsem si vzpomněl, hele. Ta sedačka, jo. To je tak jako jediná výtka, kterou bych tady měl. V autě je docela dost místa, ale takhle já jako řidič. Tady mám trošičku jako klaustrofobní pocity, jo. Protože z jedné strany jsem tady uzurpovaný tím tunelem, z druhé strany výplní dveří. A prostě je to takový užší ta pozice. Ale musíte počítat s tím, že to říkám já, který jsem fakt jako obrovský, jo. Takže užší je to pro mě. Pro většinu lidí to bude v pohodě. Ale ta sedačka, já jsem z Lexusu navyklej, tak jakože prostě to je opravdu jako echt komfortní. A tady je echt komfortní, naprosto skvělý podvozek, úžasný. A ta sedačka je prostě na mě malá a úzká. Hlavně úzká, jo. Je to, možná kdyby to mělo tu funkci, tu možnost si upravit při fouknutí těch bočnic, jo, tak dobrý, ale na mě je to prostě úzký, ta sedačka je taková tužší, rozhodně to není takový ten Lexus standard komfortní, jo, je to prostě užší sedačka, tužší sedačka s tužší výplní, to mi ani tak nevadilo, ale je poměrně výrazně profilovaná sportovní a ty bočnice jsou prostě úzký a tlačej mě, není to nic jako z čeho bych měl modřiny, ale je to prostě nezvyk, jo, na ten z toho Lexusu zvyklý fakt jako nejsem, jo. Lexus je známý tím, že má úplně měkoučký peřinky, jo, takový sesličky měkoučký, jo. Ty vole, jako podvozek, hele, ty vole, jako podvozek je fakt úžas, jako. Musím povědět, že teď mi tady všecko popadalo, ale auto se ani nehne, jo. Tyve, fakt dobrý, jako, tyve, jsem překvapený docela, jako, podvozek je dobrý. Trošku jsem s tím jako nepočítal, že by byl takhle dobrý, protože já jsem teď povětšinou jel jako po dálnici různě a tak jako po městě, jak jsem to jako, ne, jako tam se mi to zdálo jako komfortní, luxusní, ale to u Lexusu není žádný překvapení, jo. Ale docela jako je všestranný ten podvozek a teď, že by se s tím dala i ty pila po úplně rozsekaný okresce, jako jo. Fakt jako, to je na výši, no. Na výši, prostě. No. Až na tu sedačku teda, zase jsem od toho odbočil. Prostě ta sedačka, to je taková jediná moje výtka, jo. Samozřejmě záleží na typu postavy, ale podle mě je to dost úzký, hlavně v bedrech, jo. Jakoby v bederní části je to prostě takový užší, jo. Je to samozřejmě tím, že já jsem tam úplně vyteklej, jo, v té oblasti beder mám prostě jaký ty madla, prostě tuk, špek ze mě teče, jo, takže samozřejmě berte to s rezervou, tu výtku, jo. Ty bude jako dost dobrý, no.
Mají to CVTčko, ty docela to pěkně tahne, ty jo. No hustý, ty jo. Opravdu podvozek. Hele, ten z toho auto... Podvozek prostě, jo. Ten z toho auto je prostě po podvozku, hele. Ten podvozek je teda, ty vole, no jako není to o podvozku, je to o tom luxusu, jo. O tom komfortu jízdním a tak, jo. Ale pro mě teda je to podvozek, jo, já jsem z toho úplně vyndanej, ty jo. Jako fakt jsem z toho vyndanej, ty jo. Jako na to, že to je poměrně robustní vůz, tak ten podvozek je úplně úžasový, jako. Úžasový. No, až mi z toho vyrkla slza normálně, ty vole. No. Takže prostě tak. Takže to nás ta kára, hele, a to hlavní je to novej Lexus. A konečně, přátelé. Omlouvám se, ale nerozumím vám dobře. Nic. Má to hlasový ovládání, jo, takže když řeknu, hej Lexus. Jak vám mohu pomoci? Otevři okno. Okno řidiče se otevírá. No, takže takhle nějak, jo. Takhle nějak, hlasový ovládání funguje poměrně dobře. Můžete si zadat navigaci, změnit teplotu, ventilaci, otevřít okno, všechny ty volovinky můžete ovládat hlasem, jo. Trošku, já jsem to teda zkoušel a občas je problém toho asistenta vybudit k činnosti, jo. Když máte třeba po otevření okýnko, tak ten mikrofon špatně snímá ten zvuk a tak, ale funguje to skvěle, hele, hlasový ovládání, ale to nejdůležitější je, že ta kabina je prostě nová, jo. Kabina je nová a je tady nový informační systém, skvělý informační systém, konečně, jo, protože japonský auta obecně mají takovej problém s tím držet krok v té konektivitě a v těle těch digitálních systémech, jo. Většinou to je, že přijde nový model, tam proběhnou nějaký změny, ale ten systém byl furt starý a tady je konečně novej. Veliký displej, veliký panel, krásně zpracovaný, takhle tady je klimatizace kolečka ještě s takovým displejkem vevnitř. Úžasná grafika, hlavně ten displej reaguje rychle jako svině, jo. Takže prostě člověk tady klikne a hned mu to vyskočí, jo. Okamžitě to reaguje, jo. Můžu si prostě takhle krásně, jo, podívejte, jak to reaguje, jo. Tam mám navigaci. Úplně úžasně, jo. Takže tohle je obrovský plus, jo. Obrovská pochvala. Obrovská pochvala Lexusu za ten informační systém, jo. Konečně to a funguje to úplně skvěle, jako úplně. Nemám na to jedinou výtku, jo, jedinou výtku. Má to skvělej, teď zase zamlouvám něco, co už jsem říkal, jo. Ale prostě musíte pochopit, že já jsem pod návalem úplně pozitivních emocí, jo. Takže to musím ze sebe prostě vyřeznout, jo, jinak to nejde. Hele, a ten display je takovej jako dobrý, ale to ovládání ho je takový zvláštní, protože se to ovládá pomocí jakových dotykových křížů na volantu. A ty dotykový kříže ovládají hlavně průhledový displej, který mi promítá veškerý potřební údaje na sklo. Jo? A to je, řekl bych, mnohem lepší. Takhle samozřejmě já když to mám v tom zorném poli, jo, tak sleduju převážně to, jo, jako není potřeba tady čumět kdekoliv, když prostě ten displej průhledový mám přímo v ose pohledu, jo. Je dobrý, nezobrazuje to zobrazení není až zas tak jakoby pocitově obrovský, jo, třeba u BMW a jiných značek je to promítaný, takže vám to připadá, že ten údaj je před autem, jo, a že je poměrně veliký. Tady to tak není, ale je to hodně dobře čitelný a hlavně si tam můžete navolit v podstatě všechny údaje, co potřebujete, spotřebu, energie, navigaci, všechno můžete mít v tom průhledovém displeji, jo, což je pecka.
což je pecka, nemusíte pak okoumět nikde okolo, jo. Hele, jediný co, já fakt jako s tím jezdím nějakou dobu a jediný co mě na tom autě vadí, opravdu jediný, jo, hele, abych nezapomněl, tak je ta sedačka, jo. Teď ještě to dořeknu, protože já už bych se odpočil. Tak je ta sedačka prostě, kdyby tam byla taková ta klasická sedačka Lexus, tak to bych si vybral, jo. A to je jediná věc, co mi na tom, na té káře vadí. Jinak mi nevadí nic, jo. A teď spotřeba, jo. Hele, spotřeba, to je 2,5 litrový auto, skoro 310 koní to má. Fakt jako super, jo. Já jsem to, jako ujel jsem na tom asi 480 km, už nebo kolik. Tankoval jsem to, teda napíjel jsem to dvakrát. Hrozně se mi to auto líbí. Teď jak udělali ty jednotlivý světla, už to nejsou dělení světla, tak to vypadá úplně úžasně. Konečně to vypadá tak, jak to má vypadat. Hele, strašně se mi líbí ta maska. Pojďte na to, jo. To je úplně vertikální, obrovský grill, ale ohromný. A úplně vertikální prostě, jo. To je robustně kráva. Vypadá to hrozně robustně, hrozně široce, jo. No široký to i je, co vám budu povídat, jo. Podívejte na to, hele, na ten boční profil, jo. Na tu dílku a hlavně ten profil takový dynamický, prostě kapkovitej tvar, jo. Úžasně to vypadá, hrozně mě baví ty prolisy karoserie. Všude, jak je to prolisovaný, jo. Tak jako ta karoserie je vytvarovaná velice pěkně. Dílka a výška je sladěná, tak akorát. Hezký kola. Zadek, podívejte na ten zadek, jo. Zadek je parádní. Hrozně se mi líbí ten světla. Jak je to spojený prostě do té jedné linie. To je opravdu pěkný, jo. Opravdu velká paráda. Hele, kufr. Přátelé, kufřík je, řekl bych, dostateční kapacity, klidně pro rodinu. Tuším, že má 500 litrů, ještě vám to sem pinknu, no jo. A samozřejmě se tam nachází i menší úložní prostor pod podlážkou kufru, jo. Škoda, že tam ten kabel hlavní dobíjecí je tak v takovém pouzdře, jo, že tam musí být, prostě tam pro ně není místo, jo. To je škoda, ale každopádně kufr je zcela dostatečný, přátelé. Hele, zajímavost tohoto auta je, že na otevírání dveří má pouze dotyková tlačítka, která jsou na vnitřní straně kliky. A pokud se chcete dostat z vozu, tak je tady takováhle zajímavost. Mrkejte na to, no. Když se chcete dostat pryč, tak jenom zmačknete a odemknete a ty dveře odskočí, jo. A samozřejmě tlačítková dveře by měly mít i mechanický ovladač, pokud by došlo k nějaký poruše, jo. V tom případě se dá ten stapáčka takhle vytáhnout a normálně otevřít dveře, jo. Pěkný. Hele, místo na zadních sedadlech si myslím, že je zcela dostatečný, jo. Tamhle to je prostor, který se nachází za járou.
tak tam je to horší, ale stejně bych se tam vešel, jo. Tady za normálním člověkem je prostě místa úplně v pohodě, jo. No mrkejte na to, hele. Krásně si tady hovím, jo. Úplně v pohodě. Úplně na pohodu prostě, jo. Docela veliký auto. No. Teď jsem zavřel, takže jsme tady ve tmě, přátelé, a nic nevidíme, jo. Ale prostor pro hlavu, pro všechno, pro nohy. Dá se říct, že člověk se tady může normálně rozvalit až jako, jo. Což je pecka prostě, pecka. Jo, je tady rozhodně mnohem víc místa, když má řidič, přátelé, no. Tak, mrkejte na ten interiér, jo. Hele. Ten se jsou takový jako měkký výplně. Prošívaný kůží. Tenhle konzole je taková obyčejnější. Tady je takový zajímavý materiál. Jakoby má takový kovový lesk, jakoby. Vypadá, jakoby byl protlačený. Ale je to obyčejný hladký plást, jo. No nicméně vypadá to docela smysluplně, jo. Tady je zase ten... Tadhle ta páčka. No a takhle to vypadá. Hele, ten si sedačky, to je jediná věc, co se mi moc nezamlouvá. Vypadají teda dobře, sedačky F-Sport. Nicméně, na moji postavu takový trošku úzký a těsný, jo. Tak přátelé, nacházíme se v interiéru, jo. Hele, podívejte na to. Spíš jednodušší design s takovouhle konzolí celou, která je orientovaná prostě na řidiče. Líbí se mi ten přístrojový panel. Jo. Trošičku mění grafiku při změně jízdního režimu, jo. Ale není to nic zásadního a je spíš takový jako jednoduchý a přehledný. Jo. Hele, změna jízdního režimu se realizuje tím otočným tlačítkem. Jo. Doprava doleva se otáčí a stiskem se zadává normální režim. Jo. Hele, hrozně pěkný. Jsou na tom displeji tyhle ty otoční ovladače s displejem uprostřed. Jo. Působí to, jako kdyby to bylo prostě zarostlý do toho displeje. Moc pěkná věc. Jo. Moc pěkná věc. Hele, displej reaguje úplně skvěle, prostě úplně na jedničku. To se opravdu hodně podařilo, displejík. Jo, podívejte na to, 6,4 litru jsem najel. Jo, což je fakt jako pěkný. Na to, že to je 2,5, tyjo, jede to jak kráva. A 6,4 litru, no tyjo, tak to je bonus, jo, prostě. To je prostě bonus, hele. No. Reakce. Ta konektivita na Android Auto a Apple CarPlay je tam samozřejmě úplně bez problémů. A jinak systém přehlednej a hlavně teda rychlej, tyjo. Já už to říkám si po pátý, ale bohužel to vůbec není pravidlem, že by byl někde display prostě, nebo ten informační systém rychlej, jo. A tady teda je, jo. Takže pecka. Dobrý, to se podařilo, ale zajímavá je ta část toho displeje. Tady je vlastně ovládání klimatizace, tady je mechanický, fyzický tlačítko hlasitosti, jo, což je pecka, a tady je ovládání ofuku, vyhřívání volantu, chlazení sedačky. Chlazení sedačky je extra výkonný, to je bonus, jo. Obzvlášť v horkých letních dnech je to fakt paráda. No a dobrý, takže Ten panel je tady vlastně neustále a víte, kde je a můžete se na to spolehnout, jo, že tam bude. No, hele, tady ta konzole, ta už nám lecos připomíná, ten tvar, ten to esíčko, takhle, jo. Hele, tady je plocha, induční plocha pro nabíjení mobilního telefonu, nic z toho nevypadne. Tady je normálně držák na nápoje. A tady je volič automatu, jo. Je to takový malinký pindůrek, jo. Taky konec konců není potřeba nic velkého, protože to není mechanicky spojený s tou převodovkou, jo.
je to v podstatě tlačítko, kdyby tady byly tlačítka, fungovalo by to úplně stejně. Jo, a taky, že tady jsou, hele, tlačítka, volby pohonu, jo, jestli chcete nabíjet motorem, jestli chcete automaticky rozlišovat mezi elektrickou jízdou a benzínovou jízdou, jo. A tak, a pak ještě volba jízdního režimu na nějakých površích se chcete pohybovat, jo. To je vlastně volba pružení, jo. No hele, celý ten interiér, je to docela pohoda, akorát já nevím, jestli je to dostatečně vidět, takhle vám to tady zaostřím. Prostě já tady jsem docela natěsno, jo. Samozřejmě je to tím, že Jara je velký kluk, jo. Ale prostě tady natěsno jsem, jo. Je to takový užší pro řidiče, jo. Jako řidič klasický konstituce si jsem asi sedne úplně v pohodě, jo. Ale pro mě je to prostě tuší, jo. Užší a tuší, jo. No. Takže veliká pecka, jo. Hele, tohle to je ovládání na volantu. Ten z ty kříže samozřejmě se dají zmačknout, plus jsou dotykový, jo. Takhle možná uvidíte, když takhle jezdím po tom kříži, jak to reaguje, jo. A na tom jsou vlastně rychlé volby. No a bez problému se to dá krásně ovládat, jo. Jo. No hele, co bychom si řekli k té káře? Mě hrozně překvapil ten podvozek, teda úplně hrozně, jo. Fakt jako podvozek to má úplně neskutečný jako. Fakt jako, viděl jsem v málo autech, co měli takhle skvělý podvozek, jo. Opravdu, jo. Tak to je prostě bonus a další obrovský překvapení je spotřeba paliva, jo. Když se vypotřebuje baterie. Tady si můžete všimnout na tom panelu. Tady takhle vlevo, tak tady je ukazatel stavu nabití akumulátoru. Tady na druhé straně je ukazatel stavu nádrže. A ten auto vždycky nechává, tady máte vidět EV 0 km, to znamená, že už to nemá žádný dojezd na elektriku. Ale v tom akumulátoru neustále zůstávají dvě čárky, dva čuříky tam zůstávají elektrické energie. Který to auto prostě nevybije, jo, a je to z jednoho prostého důvodu, abyste měli prostě vždycky při akceleraci tu podporu toho elektromotoru, jo. A je to opravdu super, protože to auto prostě reaguje okamžitě na sešlápnutí plynového pedálu. A i hned prostě to tam slyšíte, jak ten elektromotor prostě zapíská, okamžitě to vystrčí dopředu to auto, jo. Motor i hned se připojí a jede to prostě i hned z fleku a vždycky, jo, není to takový, někde je to prostě, že ty auta, že ty plug-in hybridy jedou jak kráva, jakmile se vypotřebuje baterka, akumulátor, tak to najednou chcípne, jo. No a to tady u toho se neděje, protože prostě ta situace, kdy to poznáte, jestli to prostě jede nebo nejede, S tím elektromotorem, tak je většinou při nějakých rychlých rozjezdech, rychlých akceleracích. A to je prostě neustále konzistentní u toho auta, jo, protože nějaká ta kapacita baterie tam stále je, jo. Takže to je velký plus, jako musím říct, že je to teda vymyšlený tenhle auto jako dobře, jako dost dobře a baví mě to. Ceny, jo. Cena samozřejmě není nízká, jo. Není nízká, to asi chápe každý, že to je Lexus a ještě takhle dobrý auto. Ještě plug-in hybrid, takže cena prostě není nijak nízká, jo. Hele, základní cena tohle toho vozu, úplný základ, je 1 850 000 Kč, což je teda hodně. A tenhle ten konkrétní kus, se kterým jsme měli tu čest si zarybařit, jo, tak ten konkrétní kus, přátelé, stojí 2 200 000 Kč, jo. 2 200 000 Kč, což je teda docela brutál, ale hele, kdo jsem já, abych to posoudil, jestli je něco drahý nebo ne, jo. Pro mě je to strašná spousta peněz, ale jsou lidi, pro který je to prostě relativní pakatel, jako kdybych já si kupoval auto za 100 000, jo. Takže všecko je to relativní, jo. A každopádně já musím říct, že za tu cenu to asi stojí, jo, protože je to fakt super auto, fakt
dotáhnutý, jo, dotáhnutý všechny ty vlastnosti, všechny funkce jsou dotáhnutý do perfekta, jo, takže super. Hele, Lexus NXka se prodá každý rok tak kolem 150 kusů, jo, a tohle ten novej ten, tak Lexus tuším, že jich chce prodat asi 400, jo, to je takový docela jako optimistický plán. A nevím, jsem zvědavý, jestli se jim to podaří. Samozřejmě bych byl rád, kdybych je viděl na každém rohu, jo, protože to je krásné auto a jako trošku to rozsvítí tu šeť provozu, jo, na silnicích. Hele. A v takových hezkých barvách červených, jo, to by bylo nejlepší. Jo. No hele, já doufám, že se vám to líbilo, to auto, jo. A teď už se mrkněte na rybačku, jak to všechno dopadlo, jo. No. Hele, dopadlo to docela dobře, co vám budu povídat, jo. No, hele, jdeme na to. Tak přátelé, hele, podívejte na to, jak to tady vyzerá, jo. Krásný potok. Vypadá to, je to čistý a vypadá to, že to má ideální stav, jo. Hele, krásný ráno je. Krásný auto tady je taky a ptáci začínají řvát, ještě je rosa. Kaž se nám, no, prostě ten slipak mazec, tyjo, ta maska je giga hypermaska a úžasný nádherný auto, jo, prostě jsem se do toho auta zamiloval, jako. A kdybych měl ty neskutečný prachy, co to stojí, jak si to koupím, ty. Koupil bych si to radši, hele, než... No, nebudu říkat co, hele, já bych zase někoho neurazil, jo, nějakou automobilku. Ale hodně bych nad tím přemýšlel, jestli si to mám koupit, jo. A prostě existuje i Lexus, jo. Na českých silnicích to ani tak nevidím. Ale existuje i Lexus, jako, jo. Tak přátelé, hele, dal jsem tam, jako koncovku jsem dal takovou těžší šestnáctkou fialku, jo, jednoduchou. A na příve jsem dal mikronymfu osmnáctkovou s takovou růžově chromovou hlavou a velice přírodním tělíčkem. I ze CDC, jo. Takže jsem zvědav, jestli přírodní vzory trošku zaberou. A kdyby ne, no, tak jsem samozřejmě mrzknu něco jiného, jo. No hele, ahoj autíčko, ahoj. Tady tam vlezu někam. Voda je krásně čistá. Krásně čistionká je to. Samozřejmě je to tady vyšlapaný, jo. Ten revír je hodně navštěvovaný. Tak. Uvidíme, jestli tam něco přijde. Tady je moc pěkná tůň. Ty vole, jsem si málem dal. Jsem musel přešlápnout, jak se oblíková, ty vole. Hele, máme se točí. Když jsem tady byl minule, to tady vypadalo jinak. Teď je to zase trošku přetvořený, protože podloží je tady z takových menších kamenů a písku, jo. Takže samozřejmě, když přijde velká voda, tak se to změní. A minule to tady vypadalo jinak. Teď to tady vypadá lepší. Tato říčka je taková na hovno jenom tím, že je tady spousta toho bordelu, jo. Tak co, schválně, jestli to nebude moc těžký. Vypadá to dobře. Jede to pěkně v proudu. Šup. To je docela těžký ta koncovka, tyjo.
Ty vole, co to bylo? Se zdálo, jako kdyby tam něco se... něco bylo, jo. Zatím ani ťukaneček. Hele, záběr, je tam. Je tam pěkná ryba. Co to je? Ty vole, se je snad lipánek. Je to lipánek, nebo to není lipánek? Ale asi jo, člověče. Není poceklej. Není poceklej. Krásně zbarvený. Klid, chlape. Já ti to chci vyndat. Víš, že jste úplně prťavá ta... Jo, dobrý. Ta nymfa. Ty večer jsem si ji zarval pod nehec, tyjo. Kurva. No, krásný lipan, tyjo. Tak číslo jedna. Tuším, že je první v sezóně, tyjo. Jedna. A hezký lipan. Je docela pěkná velikost, tyjo. A pěkný záběr hlavně. Jo, ten to vzal s důvěrou sobě vlastní, jo. Můj výtvor přírodní. Mojí fialku, to je fialka, tyjo. Novodobá fialka. Dabing je taková přírodní směs s různýma růžovejma, fialovejma lametkama, ale jinak je taková přírodní černošedivá. A za hlavou je takovej ten bílej dabing, který když se namočí, tak jakoby z fialovýho. Má takový jako fialový opalesk, jo. No. Takže dobrý, tyjo. Takový hezký a i docela pěkný, měl tak 25, tyjo. To je hezká velikost. Hele, tam, ty vole, ten je pěknější, cože? Tak to si děláš srandu. Ale už je pryč, už mi to asi trhnul. Něco jsem tam zaslech. Ne, netrhnul. Vypnul se, ale byla to hezká velikost, jo. No. Byl zároveň nad hladinou, takže se počítá. To je na hovnu, já tam tu mušku, tu fialku mám na háčcích od Hanáka, co jsem, takových těch hranatých háčcích od Hanáka, co jsem vyřezal z těch nepovedených mušek, jo. A z těch háčků mi to prostě padá, nevím proč. Ty vole, dobrý. Zatím je to fajnový, no. Takový dvě krásný ryby, a ten jsem byl větší, ten měl tak 25 podle mě. A možná ke 30 je čertvý. Byla hezká barva, a možná se málo zasek, hele, oni mají takovou tuhou tu drštičku, jo. Takovou jako chrupavčitou a tuhou. Já jsem jenom tak přisek, navíc jak je to trojkový prut, tak prostě občas, když chytám na ty mikronymfy, které jsou 18 a mají tenký drátek, tak s tím problém nemám, jo. Ale jakmile je to větší nymfa s tvrdším drátkem, tak se to jakoby špatně prosekne, jo. Jo, teď se tam padlo tam do té klidnější vody.
Tuňink. Jo, byla tady tůň a teď už je to takový mělký tady. Už to není tak hluboký, jak to bylo. Já si asi zakouřím, tyjo. Ty lipani tak zajímavě vonějí. Jako je to rybina. Je to takový zápach podobně vonějí jak ouklej, jo? Jak ouklejka. Ta ouklejka voní tak jako intenzivněji. Toho lipana je to takový decentnější, ten zápach. Nebo respektive vůně. Každá rybka voní jinak, no. Zdravím. Už to nevypadá tady. Ty jako asi bych to měl hodit tamhle k tomu břehu. Šup, tamhle. Jo, je to... V podstatě ta tůňka je zavežená, jo. Je tam tak 60 cm maximálně. Spíš míň. Už je to asi rozpašený. Oni tady budou, ale už mě prokoukli. Říkaj, pozor, je tam jára. Má takový a takový mouchy. Tak pozor, jo. Jsem si měl možná vzít ten další díl, jo, aby to bylo delší ten prut, ale já to tady znám, hele. Tady je to sice taky otevřenější, ale zbytek potoka je spíš takový jako uzavřenější. No. Tamhle muškař, no, jeden. Tak ten mi to tam vychytá a bude hovno, jo. Už tam nic nechytnu. Jak je tady u mě tak lidnější voda a ten proud tam, tak se mi to furt vyváží z toho proudu, jo. Takový na hovno. Hele, tam byl ťuk malej. Tady byla naposled pořádně hluboká ta tůňa.
Teď už je to zavátý pískem. Ale mně se to hrozně líbí, když je někde ten písek, jo, protože neustále se ta voda přetváří a jakmile nepřijde žádná povodeň, třeba to masníku, já o tom mluvím furt, ale to je takovej, dost mě to štve, jo, co se s tím masníkem stalo. Tam to bylo přesně takovýhle, tyve. Ten masník byl vlastně přesně takovejhle, jo. Prostě písek, štěrk a furt ty tůně se měnily každoročně, vždycky jak šla velká voda. No a to přesně všecko do té doby, než přišla příliš velká voda, jo. Teda ten písek prostě odtáhla úplně celý všechen, jo. A pak to šlo do prdele prostě, jo. Nemůžu asi nic, čeče. Dvě rybky, ty jo. A nic. Taky jsem sem vlez takhle pitomně, že jo. Tak to oni mě vidějí. Jsou vychcený ty ryby, ty jo. Doufám, že ty mušky jsou v pořádku, ty jo. Že to vůbec už ani neťukne, ty jo. Ty vole, záběr je tam. To byl takový opatrný záběr, ty. Hele, už je pryč zase. To je z toho háčku od Hanáka, ty. Já se z toho poseru, ty. To je prostě... Nikdy mi z žádného háku ryby tak nepadaly, jo. Jako z tohohle, ty. Z tohohle takový ten s tím hranatým, myslím, že to je competition nějaký háček. Podívejte, jak je ta fialka, krásně ten límeček, jak je fialový, jo. To je dobrá ta. Prostě nevím, tyhle, to je fakt na píču, prostě. Tadle ta nebyla, sice jsem ho viděl, byl taky lipan, ale nebyla ta ryba nad hladinou, takže se nepočítá. Ty vole, a už jsem vyvěšený, tak s Bohem fialko, no je v prdeli, že jo. No hele, tak jsem to přivázal. Dal jsem tam znova. Podívejte, jak vypadá, když je suchá. Takováhle nafialovila. A hele, jak vypadá, když ji namočím. Jo. Úžasně. Takhle to jakoby stmavne. A sfialový. Hele, bohužel, přátelé, tu fialku, já jsem si včera navázal jenom dvě, jo. Tak jsem debil prostě a teď na to doplatím, jo. Mám jenom dvě. To je špatný. Ten si tu druhou urvu taky, ty jo, co nevidět. A tradá, jo. A taky už mi dochází ten vlasec můj oblíbený, Jackson Satori Premium. Musím, až bude se v Ústí, tak ho musím koupit, jo. Jackson Satori Premium. Tak pojď, tam musí být. Tak borec už jde zpátky. Tamhle je muškař, už jde zpátky. Asi už pojede, nebo co? Jo, vypadá, že pojede, no. A... Tak nevím, co tam chytil, co tam nechytil. Čekaj, já to tady ještě prohodím takhle. Takhle lehce.
tady už je takový tažnější úsek. Tady už jsou akorát větší kameny a mezi kamenama tam by se jako mohlo něco nacházet, jo. Tralalalalalalala. No asi půjdu dál, hele. Asi půjdu dál. Musím koupit nutně ten vlasec, tyjo. To je fakt nejlepší vlasec, jak Son Satori Premium. Já to tam musím prohodit tamhle u toho břehu, tyjo. Tyve, ne. Už jsem tam. Je, pustilo se to. Tak dobrý. Jsem to tam jenom položil, tu nymfu. Naštěstí se nezasekla. Teď byl záběr pěkný. Teď jsem chytil pěknýho duháka. Ten tady taky určitě bude. Jo, aha, on si akorát popojede na jiný místo. Tak nic, ne. Ne, akorát se otáčí. Tyve, tak je to záběr, nebo to není záběr? Asi ne, tak se tam... Nějak se to tam zavázne vždycky. No nic, asi půjdu dál. Možná budu muset převázat nymfu na lehčí, protože tam už to bude fakt spíš mělký. Jo. Vody je málo. No jo, asi to nebudu dramatizovat a půjdu dál. Šetří mě baterkou. Tady na ten prout je ta 16 akorát, jo. Přesně cítím, že se tam povaluje pod ně, ale přitom to splavává nevázne. Jo, nedávno se mě na to někdo ptal, jak velkou kuličku a tak, jo. Tak prostě přesně takhle, jo, měla by ta moucha dostat se co nejrychleji ke dnu a měla by být unášena proudem, jo. A jakmile je moc těžká, tak se hned zasekne do dna, jo, prostě zůstane viset. A jakmile je moc lehká, tak se zase nedostane ke dnu a proud jí strhává, jo. A teď ještě, aby to nebylo tak úplně snadný, tak nezáleží jenom na průměru kuličky, ale hlavně záleží na konstrukci té mušky, jo? Jak je konkrétně, jak je chlupatá, jak velký odpor klade ve vodě. Jo? Když ta moucha bude hodně chlupatá, tak bude klesat pomaleji, bude víc unášena proudem, jo? Ten proud s ní bude víc cvičit. A naopak, když bude hodně hubená, jednoduchý tělíčko bez žádných velkých štětů a tak, tak zase půjde hodně rychle ke dnu. Tak je to potřeba prostě tak nějak vyvážit a mít prostě v krabičce hromadu
hromadu mušek. A pružně reagovat, jo. Pružně reagovat. A prostě, když vidíte, tady je hodně mělká voda a cítím, jak to tam prostě zapadává rovnou do toho, jo. Když by to bylo rychlejší, třeba by to bylo v pohodě. Ale teď to není v pohodě, takže by to chtělo prostě mušku s menším korálkem nebo tak něco. Zkrátka to upravit, jo. Já to upravovat nebudu, já radši odejdu někam dál. No. Hele. Hele, já využiju příležitosti, že jsem se dostal takhle za takovou trávu. Tady hned z druhé strany je taková jako hlubší část. Tak využiju příležitosti, že nejsem viděn. A nadělím to tam, jo. Sice tam nic nevidím. Ježbuňk. Jo. Jo, teď to tam padlo. Je to tam pomalý. Jak je to hned zaseklý vedně prostě, no. Tebe? Já jsem tady ale jako za pstruhama, ne za lipanama, tyjo. Pstruh. Zatím vůbec nic, tyjo. Minule, když jsem tady byl, jak jsem tady dostal spoustu pstruhů a jenom jednoho lipana. Jo. Teď se, zase to vypadá, že to bude naopak, jo. Jo, hele, slunko už vyrašilo a za chvilku budu sundávat tu, jo, mikinu. Je to docela slušně hluboký, ale moc pomalý. To je spíš na mokrou. Já si ty... Tyva, co to je? Kámen. Já si ty mokrý budu muset navázat, tyjo. Hlubno kámen, nějaký dřevo, vole, skurvený. Ach jo. Je to docela příjemně. Tady to může být dobrý na sušenku. Podvečer, jo. No, to je příhodný klacek. Si tam budu pomalu dávat jinou nymfu. Ty, já fakt se jich musím zbavit, těch hanákovských háčků, tyjo. Kdo by to řekl, tyjo. Těch chrosťáků, tedy podívejte na to. Těch chrosťáků, tyjo. Hustý. Ty vole, tak to bylo o prsa. Levá noha už mi ulídla do strany, tyjo. A jen tak jsem to vybral, tu zatáčku, jo. Ty vole. Prdeli. Ty vole, už mi jdou blbě normálně mačkat. Tlačítka na goučku, jo. Já nevím, jak dlouho to vydrží ještě, tyjo. To GoPro. Jako na to, že ho vždycky, kdykoliv jdu na ryby, tak jede několik hodin v podstatě v kuse. Jo, tak jako má nárok, jo. A už ho mám teď akorát přesně 2 roky, tak očekám, že tam bude nějaký skurvený kurvítko, který to znefunkční, jo. Tam je to sice mělký, ale tam klidně můžou být malý pstruzy. Dívej, co se zdálo, co se to jevilo.
Malý tečkáčově tam můžu být. Oni jsou také normálně nevidění, neslyšení. A můžou tam být. Támhle pod těma větvima tam bude určitě. Ty věci pak dneska drapnu, něco smysluplného. Ty teď jsem tam, teď tam mám nějakou řasu. Tě. No to mi poser, holí záda. Dobrý, pojďte, jak je krásně třpitivě fialová. Jo. Čert ví, že se jim to tak líbí, ta fialová barva. Vím, že i na úpě, tam jsem jednou navázal fialku. Už tak jako ze zoufalství. A byla to úplně jako best fly ever, jo. Nachytal jsem tam z ní hrozně. A bylo to hodně znát, jako měl jsem tam nějakou přírodní a najednou jenom se vyměnil za fialku hned ryby, tři prdele. A jakmile jsem ji urval, tak záběry přestaly, jo. Ale tady takový hlubší místo, tam asi nedohodíme. Zase umám přímo větve. Zkusím je valivákama to tam vyslat. Jo, dobrý. Hele, tam. Je tam. Co to je? Duhák, ty vole. A už je pryč. Ty vole. Duhák, ty vole. To je ta hanácka. U toho hanáka, to je fakt peklo, ty vole. Já to asi brzo. Brzo to prostě vyměním, jako. Protože já prostě v to nemám důvěru, ty jo, v ten háček. Padají mi z toho všechny ryby, tyjo. Ty poslední tři ryby mi spadly, tyjo. Je to možný? Ale já to asi vyměním, dokud je čas, tyjo. Dokud je čas, dokud mi na to nepřijde nějaká pěkná velká ryba, kterou budu fakt nasraný, až ji ztratím, jo. Tak to prostě vyčenžuju a hotovo, tyjo. Jsem fakt debil, tyjo, jsem to navázal, ty fialky, na ten háček zrovna. To je fakt na hovno. Ach jo. Hele, tak je tam tato, má taky ten fialový límeček, zlatou hlavičku, ale ocasní štěty má z bažanta a tělíčko má černý, jo. Černý s takovýma fialovýma lametkama, jo. Tak nevím, jestli ta černá barva, takhle, když to není fialový celý, jestli to jsem to tím neposral celý, jo, ale prostě aspoň je tam háček hands, že jo. Háček hands a prostě to je jiný háček, jo. Má zaoblený ten oblouček háčku. Takovou jako zavřenou špičku lehce. A prostě z toho nepadají ryby, jako. Já jsem už jsem ty hanáky dlouho nepoužíval, jo, ty hranatý. Teď jsem měl záběr a prostral jsem ho. Nezasilke jsem. Dlouho jsem je nepoužíval. A teď, jak jsem ořezal ty starý mušky, nebo ty nepovedení, tak jsem z toho uvázal a ty ve, a úplně se mi vrátilo deja vu, ty ve, co už se mi nedělo, jo, že mi padaly ryby prostě. Ten tvar toho háčku je prostě blbej. Ty ve, to byl záběr. Tyhle záběr, kurva, teď se tam blejskla akorát. Jsem jí to vybral z huby, tyjo. Asi jak sekám takhle proti proudu, tak je to špatně. Tyhle, já vím, že tam seš. Pojď mi. Daří se mi tam po ten strom docela nahazovat, ještě jsem to tam neoběsil, tyjo. To je docela zázrak. To je zázrak. Já vím, že tam jsou. Se to nezdá, takový proudek, ty vole.
A člověk tam nic nevidí, jenom prostě tmavý kameny a řasy. Ale mezi nima jsou i rybky, jako. Mezi nima jsou i rybky, přátelé. Ještě mě to GoPro, tyjo, ty tlačítka už jsou úplně vylágrovaný. To já už to znám, tyjo, to je mikro, tyjo, teď byl, já kecám, tyjo, nečumím. Znova. Ale to spadlo dobře. Přesně na to místečko. Prostě ty tlačítka jdou blbě mačkat. Člověk to musí zmáčknout několikrát, než to cvakne, ten mikrospínač. A pak se to vysere, jo, já už to vidím. Kdyby to šlo aspoň nějak rozumně rozebrat, tyjo, to goučko, ale to je všecko slepený, tyjo, dohromady. To člověk musí pomocí horkovzdušky a skalpelu prostě rozlouskat všecko, než se dostane k té elektronice. Já samozřejmě mám ty mikrospínače, mám doma asi 15 různých typů, ale paradoxně tam bude přesně takový, který nemám. No, to je prostě, hele, tyhle, tak nechytnu to. Mi sere, tyjo. Mi utek ten duhák a už jsem mohl mít večeři na zádech, tyjo. Ach jo, už mohla být žrádlo. Jeho bezlitování bych ho. Jeho prapích, tyjo, a bylo. No. No hele, tak asi opustím ten proudek. Asi už nepřijde. Prostě to není fialka, no. No hele, tak na přívěs jsem dal takovýhleho černýho blešouna s takovým světlezeleným srdíčkem, jo. Černý blešoun se světlezeleným srdíčkem a s transparentním hřbítkem, jo. Možná, co by přírodnější, takovej vzor toho popše, tak možná to bude mít větší účinek na ty malý tečkáče, jo. Já vím, že tady jsou, ty jo. Vím, že tu jsou. Malý tečkáč a vůbec takový nějaký malý rybky by to chtělo. Tyve, co to bylo? Zatím se má nasazená lůza. Kromě těch lipanů, teda, no ještě bylo taky nasazení. Taky nasazení, hele. Ale minule, když jsem tady byl, tady bylo opravdu velké množství malých pstruhů. Teď to vypadá, že tady není vůbec žádný, jo. No samozřejmě, tato voda je úplně volavé kráje, jo. Nebo takových rybožravých predátorů. Protože zkrátka jednoduše je to mělký, čistý, jo, jsou na tím stromy, takže ty volavky nebo vidry si můžou jenom si najdou stanoviště a jenom prostě se spou, jo. A to není dobře, no, obzvlášť, když prostě jejich množství je větší než obvyklé, jo. Hele, tady se pomalu dostanu a tamhle moc hezký proudek, ale moc hezký. Jo, tam něco přiběhne. Tam něco přijde, nějaká ta ryba. Já si jen takhle pomaličku, polehoučku. Vyjdu takhle na dostřel, abych to měl pěkně to. Tyba, co je to tamhle, tam je nějaká klidná voda, tyhle. No hele, jsem dobře. Myslím, že jsem dobře.
dokonce tady vpravo ještě není, nejsou úplně vzrostlý ty stromy, takže to je pohoda. Tak šup. Pojď. Tyba je vůbec nic. Přátelé, nic. Ale je tam. Je tam rybka. Co to je? Tečkáč. Na ten přívěs. Na toho. A už je pryč. Už je pryč. Málo zasekáváš járo asi. Na přívěs. Tečkáč na přívěs. Asi málo zasekáváš, ale byl nad hladinou. Tyjo, teď jsem to ukradl stromu na poslední chvilku, jo? Tady maličko vody, tyjo. Maličko vody. Zdálo se, že tady je docela hloubka, ale opak je pravdou, je tady tak 40 cm v tom nejhlubším místečku. Jo, krásně to tady voní, to je úžas. Hrozně mám rád takové potoky, jo. Kluci a holky, poprosil bych vás, jestli víte o vodě, která vypadá takhle, napište mi na Instagramu nebo na Facebooku, do soukromí zprávy, napište mi, jestli víte o takové potoce podobného charakteru, příjemného. S písečkem a s kamenama, s takovýma proutkama. Určitě bych rád zajel na takové vody, jo. Letos se chci tý mouše pověnovat víc, tyjo. Minule začala přívlačová sezóna, už se jí moc nedal, jo. Ale letos chci určitě. Jsem prostě zapomněl, jak je to skvělý, jo. Ta moucha. Ale spoustu z vás mi píše, že to teda taky zkusej, jo. Že jsem je navnadil. To nejlepší rozhodnutí, co jste mohli udělat v rybařině, jo. Zase budete trošku hejbat. Udělá člověk něco pro sebe. A za B je to hrozně příjemná rybačka. Mnohdy s neočekávanýma výsledkama, jo. Ty vole. No ty vole. Že by jenom jeden stroužek, ty to není pravda, ty jo. To není možný. Možný. Ne. Prostě nic. Jdeme dál, přátelé. Jdeme dále do vozu. Jinak kluci a holky, hele, na kanálu
mám prvního člena Pike ID se stal členem kanálu Kdyben Fishing. Ale Pike ID má i svůj vlastní kanál, když tak mrkněte na něj. Většinou o přívlači. Taky zajímavý videjka, tak na to koukněte. Já jsem samozřejmě hrozně rád, tyjo, že někdo chtěl mě podpořit a stát se členem kanálu. Nahrávám tam do té členské sekce nějaký emotikony, který vyrábím, tak můžete pak použít v komentářích vlastní emoji a tak. Jo, a samozřejmě tam stříknu i report z dnešní rybačky, jo. Ale tam je hezká tůň. Report z dnešní rybačky tam bude. Kde jsem byl a jak to celý tady fungovalo. Jo. Plus nějaký fotečky tam udělám. Fakt moc dík, jo. To si hrozně si toho vážím. Chrosták, tyjo, po mně les. Pusť. Tady je to pěkný, ale takový hluboký a neproudný. Tady 100% by to pak bylo dobrý na sušenku večer, jo. Sušenku. Koukám tam, jestli něco je nebo není. Nevypadá to, že by tam něco bylo. Jo. Zkusím to tamhle mezi těmi kamenama. Jestli tam něco padne. Tady to vypadá dobrý docela place. Tamhle až do stínu, jo. Jestli tam není něco schovaného. Na první pohled tady nic není, ale zdání může klamat, jo. Tam bude zavrtená 40 nebo něco. Já ji nemusím vůbec vidět. Žbluňk. Vůbec ji nemusím vidět. Určitě tam je svíňa. Svíňa 40, jo. Vypadá to tady dost jinak, než to tady vypadalo, když jsem tady byl naposled. Dost jinak. Jo. Dost se to změnilo. Hele, tady je zajímavý proud. Hezkou tůní. Tamhle padlej strom do toho. Vypadá dobře. Vypadá fajné. Takhle si to tady takhle jako z dálky to tam prohodím, jo. Ať to hned nerozplaším, ať tam hned nenaběhnu jak nejčí kokot, jo. Uí, blink. Ty bude tam. Pěkná ryba. Ty, to je snad duhoň. Ty bude potočák, ale krásný. Úplně žlutý. Pojď, ty borče.
tady máš zamotaný. Přes hubu to máš. Tak pojďte na to, jo. Taková hezká ryba. Krásná ryba. Čau. Pink. Teď jako bych cítil, ty vole, že se mi, jak jsem si dřepnul, že jako se mi trhly broďáky, ty vole. A to snad ne. To byl moc pěkný potlčák. Moc hezká barvička, jo. Se mi líbilo. Jestli je původní, ty jo, tak to je z té sorty, co jsem chytal před těma, nevím jak dlouho to je, rok a půl. Tak jsem chytal takových 10 cm, 15 cm, tak to bude možná z té sorty, jo, ale když já bych řekl, že to je asi nasazený, hele. No a krásně se to zaseklo, jo, na háček od Hands. Já fakt nerad jako pomlouvám, jo, ale jako když se jedná o českou značku, ale prostě ta zkušenost mluví sama za sebe, jo. Kdykoliv jsem tam ten hranatý háček dal, samozřejmě se mi stalo i, že jsem našel, tyvo, to je nějaký desetiválec. Co to je? Tyvo, fáčko. Italia. Co to je? 458? Tyvo, to je zvuk. To je zvuk, tyvo, to je lahůdka. To je lahůdka. To úplně člověk slyší, jak tam přede každý jeden válec, tyvo. To je nádhera. To je zvuk. Myslím, že to byla Itálie. Fáčko. No to mi ho vyndej, krásně červený. Úžasný, no. Tak přátelé, v takových autech se asi nikdy nesvezu, hele. Jo. To se asi nesvezu nikdy, vole. Pochopitelně si ho nekoupím a nikdo mi ho ani nepůjčí, vole. Nikdo mi ho nepůjčí. Fáčko. Siva, je to úžasný zvuk, tyva. To musíte je. To je 90% celého jízdního zážitku, je ten zvuk, tyva. Jo. To je největší tragédie dnešní doby, prostě, že ty motory jsou úplně udušený po zvukové stránce. A když jsou to nějaký pěkný osmiválce či šestiválet, tak je to všecko přesně udušený, ty vole. Hrozně úplně, ale ten jsem byl otevřený krásně, ty vole, to byl zvuk. Ten jenom zpíval, ty vole, hezký. No, ještě teď ho slyším, ty vole. Jak to tam rachotí. Jo. Krása. Ty vole, nic, že by jenom jeden? Ale dáme do té klidnější vody, to zkusím. Jsem to asi rozplašil, no. Tyva, teď se zdálo, že jsem tam nějakou rybu měl. A jen to tam tak cuklo. Ne. Chytil jsem strom tam na druhé straně. No to mi ho vyndej, vole. Tak tam jdu, no. Ach jo. To mi ho vyndej, vole. Taková pěkná tůňka. Takový proudeček hezký. Ty, je to tady docela hluboký, tak to jsem až nečekal. Jsem až nedoufal. Ty vole, až k zadku je mi to. A tady pod tím se může klidně skrývat velký potočák. Který teď má spíš trauma ze mě. Tak jdeme tam do proutku. Ach jo. Pak nevím, jestli ten blešoun, jestli je to v pohodě. Jestli to radši nedat mikronymfu místo blešouna.
mi ho vyndej, taková krásná 458. Jsou káry. Ale tady to vypadá dobře, ten statuník. Bohužel slunko se dostalo do nevhodné pozice, kdy mi svítí přímo do objektivu, jo, což je pěkně na hovno. To je pěkně na hovno. Dáme do proudu, tyjo. Do proudu, Járo. Tyve, jako je tady málo ryb docela. Samozřejmě, jako mám z toho docela dobrý pocit, protože je to tak jako hezky rozfázovaný ty záběry, že se jako nenudím, ale minule jsem tady nachytal mnohem víc jako. Nevím, jestli nepřejít na mikronymfy. Možná hodím močku a rozsvítí se mi, tyjo. Jo, žádný záběr, jako. Vůbec nic, tak já to padne na dno. Padne to na dno a pak se to zasekne. Dívej, to není možný. Dívej, není možný, že by tady nic nebylo. Nepříjemně se mi to zastaví. Spadne to hned na dno a to já tam dám lehčí nymfy a dám tam mikronymfy hlavně. Místo toho bližu nadám mikronymfu a dolů taky. Ale teď hodím močku. Tak, konečně jsem si sundal tu mikinu, tyjo. Hele, napříjem jsem dal takovouhle krásnou mikronymfu, to je fakt úžasná, jo. Hele, je tam takový světle šedivý dubbing, šedivý CDC, za hlavičkou je to takový smaragdově zelený flash a je tam udělaný ocásek z červený lametky, jo, z kovové červený lametky a je to háček číslo 18, přátelé, jo, hlavička asi 1,8 a tady mám o něco málo větší, ale taky na malinkém háčku s takovým červeným zadečkem jako reták, taky tím šedivým tělíčkem a tmavě fialovým dubbingem flešem za hlavičku, jo. No hele, tak jsem zvědavý, jestli se rybí aktivita změní, jo. Protože by teda mohla, jo. Hlavně jsem si sundal tu mikinu už. Už je mi horko. Už by se teda mohla změnit rybí aktivita. Teď mi zavrzal kámen pod nohama. Hele, vypadá, že docela v pohodě jedou ty nymfy. Tralalalala. Tara tara. Ta ta tararara. Ta ta. Jako není to úplně zázračný. Hele, tyve, teď byl záběr a už jsem to vyvěsil. A co jsem urval? Vypadá to, že nic. Byl záběr hned z fleku, jo. On to sebral ještě u hladiny. Hrozně to padá ke dnu, co je?
tam docela hloubka. Vůbec nic. Ty vole, to není možný, to jsou asi vásky, to nejsou záběry. Ale proč nepřišel záběr, ty jo, tady musí být ryby. Tady musí být rybky. Není pravda. To je divný. Třeba není možný, jako. Minule jsem jich tady nachytal fakt kopec, tady zrovna v tom proutku. A teď už hovno. Je škoda teda. Tyba, byl záběr. Takový dvojitý šťouh. Double šťouh takzvaný. Těžko říct, jestli to bylo zobnutí nebo dvakrát kamen. Double kámen. Ty vole. Nevím, jako něco vypadá jak záběry. Zkusím pomalej všechno projet. To je nezaseklý vedně. Tybe. Ani rybička, jo. To je zoufalý. Ještě vůbec nic. Ani posraná malá rybka. Si půjdem dál. Půjdeme dál. To je smutenka, no. Jo, hoši. No. Tady takový mělký proudeček. S klackama nad ním. To je pohoda. Mm.
A pojď. Ne, tak tady prej ne. Tady prej ne, říkali. Je dlouhej volej, ty. Tam to můžu zkusit, ale si to bude bez výsledku. A tamhle to vypadá, že bude pěkný proud. Ještě si zobnu. Vypadá to dobře, tyjo. Kdyby to bylo na MPčku, jak bych tam čekal zubatku. Ono tam možná taky je. Není to tak hluboký, jak bych si představoval, no. Tady je to ideální místečko na mokrou mouku. Já bych to zkusil, kdybych ji měl. Hele, zkusím to rovnou tady. Prdele. Pusť. Jo. Zkusím to v tom tažnějším proudu. Já nevím, jestli tady bylo víc nebo méně vody, když jsem tady byl naposledy. Ale mám za to, že víc jako o něco. A že byla navíc taková zakalenější. Tyve, co to bylo? Ale ne, tam ne. Tak tam jsem to fakt nerad zase, když je do kořenu. Zrovna v místě, ve kterém si to chci prochytat, tyjo. Ach jo, tak musím opatrně. Ať to celý nerozplaším, i když to rozplaším asi určitě. Jo, pojď. Jsem asi rozpašil, hele.
escape route tohle. Pěkně hluboký. A bez záběrů. Jo, 10% na baterce. Přímo proti světlu, tady si to prohodíme. Dobře tam vidím na dnu. Nic tam nevidím, jako z ryby, jo. Ryba tam asi nebude. I když by být měla teda. Tamhle přesně ke kořenu. Fakt nic, jo. No ty vole. Jsou přeci místa, ve kterých jsem vkládal. Ty vole, velká ryba. Ty vole, co to je? Duhák? Skáče jak duhák, ale to bude potok. Tyvete, mi to málem urval hned s prvním, jo. Asi jsem ho trefil nějak na straně. Je to potočák. Pěkný potok. A jo, je chycený dobře. Pojď. Hezký potočák, tyve, fakt divous. Divous je kráva, jo. Neboj. Vidíte na něj, krásná barva. Nádherná. No, úžasný. Ty vole, ty jsou agresivní teda. Ten byl mega agresivní. Sebral si ten svůj mikronymfu. Ale úplně nasranej byl. Asi jsem ho vyrušil z nějakého rozjímání nebo něco. No. Tyhle ten podběrák, já se z toho omrdám. Letos bych si mohl to. Jestli zbydou mi nějaký peníze vůbec na rybařinu. Jakože nevím, asi tyhle, já jsem to vyvěsil. Já už jsem to utrhl, celý. To mi ho vyndej. Já jsem tam měl mikrokroužek, tyhle, tak počkej. Ty vole. Pojď. Jo. Já potřebuji ten mikrokroužek, já už jiný nemám, tyjo.
No prdele. Tak to jdem přivázat. Jo. Tak, konečně přivázáno. Možná jsem to tam nechal moc krátký. Ten celkový návazec. Uvidíme. Odběrák furt padá. Peklo. Hiroshima hadr. Tyjo, jak byl úplně divoký ten potočák, tyjo, ten byl fakt vsteklej, tyjo. To byl fakt vsteklón. Hele, sršáně. To zkusíme tady, tady je taky dobrý proud. Vypadá to, že je docela hluboký. Plný kamenů, kam to hned zaseknu. Ty vole, teď jsem tamhle viděl vyplavat rybku. Ale tam ta byla slušná jako. To byl potočák tak 30, tyjo. Viděl jsem jí ze dna, jak plavala do toho proudu. Bych jí mohl dostat, tyjo. Já opatrně vycouvám. Vím, kde byla. Tamhle. Tamhle seš. Pojď. Neboj se toho, jenom to štípne, tyjo. Lehce to štípne a uděláme si společnou fotografii. Tyjo, to byl dobrý stín, jako. Tyjo, teď jsem ho viděl znova. Vůbec nikam jako neodplul. Mu to tam budu prostě házet tak dlouho, dokud se netrefím, tyjo. Tyve, nechtějí to vzít? Chtějí to sežrat? Co se to děje? Víte, jak tam není ani jedna malá rybka, tyjo? Víte, je tam velký pstruh? Jste nevychcanej, tyjo. Tak pojď. Mám možná moc krátký ten návazec. Já budu muset jít blíž, abych si to protáhl jako po proudu. Se nedá svítit. Jo, takhle. Takhle nějak.
Tybe, co to je? Láska, vole. Lásku ne. Lásku nechci, ty vole. Proč? Prdele, tyjo, proč? Je to venku. A je to tam nadějím znova. Tak pojď. Nech se přemlouvat, tyhle, překecávat. Dělá primadonu, ne? To je hrozný. Dělá jak zvaný vofuky. Tyve, teď se tam něco zablesklo. Nechce, tyve. Nechce se jim. Teď je to v pořádku, ne? Tak co je? Ukaž to. Už je to v pořádku. Co se děje? Že bych vyměnil tu koncovku. Že bych tam dal zase ten háček Hanák, tu fialku, která mi fungovala. Si to udělám, tyjo. Ta ryba tam je, tyjo, a proč? Proč se jako nechce, bo? Si to udělám. Dáme tam fialku. Pak si jich musím navázat pár, aspoň 5, tyjo. Tak je tam fialka na háčku Hanák. Bohužel. Je taky těžší nymfa. Ještě tam mám navázaný takový se stejným dubbingem, takovým tím nafialovělým, ale se svítivě zeleným límečkem. S tím jsem měl taky docela úspěch. Tyve, proč nepřijde, tyjo? Nechtějí to, nebo co? Jsou příliš vychcení. Vychcení jak mrak. Tyve, že tady nepřijde ani záběr, tyjo. Ten už o mě ví, tyjo. Už dávno. Mě zmerčil a teď na mě sere prostě. To je klasika. Ale že to ani neťukne, tyjo. Tady prostě není žádná rybka.
to je. Jaký věnec. Řesa. Asi on se nepřesunul tady. Tady dole již trošku. Mám smůlu prostě, no. Co jako mám dělat? Co mám jako dělat, hele? Prostě smolda pak holda, hele. No. Smolík pacholík. Ty už tady jezdí autři prdele, tady je brutál tůň, ty ve. Když moc dá se mi to jenom jeví. Ale vypadá brutálně. Že by šel tady těsně takhle spoza toho kmene. To tam vyslal tamhle. Co? Zní to dobře, co? Uvidíme, jestli se to provedení nemine s účinkem. Ne? Každopádně takhle půjdu jakoby. Jak je tady ten stromek? Půjdu takhle jakoby před něj, jo. Ty rybky furt vidějí tu siluetu toho stromu. Teoreticky. Samozřejmě to jsou všechno teorie. Jo. Je to tady pomalý, akorát to hned zapíchnu. To hned se tam zasekne, no. To bych chtěl až tamhle k tomu. Jo, přesně tam. Až k tomu břehu. Tam je to taky rychlejší. Ale. Jo, přesně. Tady je to místečko zvodnější spíš na přívlač. Co to bylo? Plaváska. Vluňk. Tím se neviděl ještě ani jedno sebrání, tyjo. Je docela škoda. Tak, tady můj plán nevyšel, tak to zkusím prostě takhle zblízka. Tady už do toho proutku. Jo. Plán nevyšel. Tra la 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 la. Fialka evidentně už neúčinkuje. Možná nějaký blbá hodina, tyjo, takhle. Už bude poledne za chvilku asi. Pěkně blbá hodina, no. Tyvo, je tam. Je tam. Další tečkáč. A je jich dneska pomálu, tyjo. Je jich pomálu prostě. Tady maličkej. Vzal tu mikronymfu prostě. Dívejte na něj. Šup. Já tam dám. Já to převážu ještě na tu mikronymfu, hele. Hele, tak dal jsem tam tuhletu
S oranžovým límečkem, jo. Černá s oranžovým límečkem. Zlatá hlavička, stříbrný kroužkování. Mikroška. Tu mají tečkáči rádi, jak by potom měl skočit, jo. Měl by potom skočit, ale... Dáme to seknout k tomu břehu. Tyhle je tam pěknější rybka. Hezký záběr. Pěknější rybka. Není to pan Lipáně? Nevím. Velice slušná rybka. No, ne slušná, je to malá rybka, ale táhne pěkně. Bude asi hezký pstruh. Je to pstruh. Pěkný jako. 25. Pěkný, pěkný. A zrovna si vzal tu oranžádu. Tak to je dobře, že jsem jí tam dal. Ty vole, jsou... Mají nějak moc energie, hele, tyhle ty. Jsou nějaký ty vole nakrmený. Jako úplně cvičí jak kráva, jo. Nejsou tak velký, ale táhnou jak 35, ty jo. Tak pojď, chlapče, pojď. Dnes jak 35, hele. Ty vole, jak je vysoký. Ty vole, ten je pořádný, podívejte na něj. Mrkejte na něj, přátelé. Šup. A už je prdeli. No, tamhle. Se mi vysmekne a už je prdeli. No. Tralalalala. Tararara. Tyjo, za chvilku dojde karta, hele. Tak ještě bych mohl jednou chytit. Tady. Ten jsem byl slušný, ale docela dobře tahal, tyjo. Ten si tahají fakt pěkně. Měl dobře 25, tyjo. Tě nekecám. Ty vole, teď mi to něco ufrnklo. Jsou lepší ty mikronymfy, tyjo. Hlavně se to i líp háže. Pěkně to lítá ten návazec. Teď ale mám pocit, že jsem ji urval. Neurval. Šup. Lítá to pěkně, no. Tyvo, teď tam má... Tamhle něco vyskočilo, tyvo. To bylo asi sebrání od pstruha, bych řekl. Přesně tamhle. Já vím, třeba by to šlo, když bych tam hodil sušenku. Problém je, že se mi to nechce převazovat furt do kolečka. Ale. Kolečka do kola. Ale. Zkusím takhle zdriftnout. Jo. Už načím pěkně bolet záda, tyjo. Nevím ani kolik je hodin, tyjo.
Bych to typoval, že bude skoro 12. Pěkná řeka, tyjo. Pěkná řeka. Žádný velký ryby tady nebudou asi. Na to tady nejsou prostě tůně, jo. Tůně tady na to nejsou. Ale to docela příjemný, že tady je. Jsem tam lipánek, jsem tam pstruh, jsem tam duhák. Hele, teď tady zase sebral. Tamhle sbírá, no. Má místečko a sbírá. Tyhle, co to je? Váska, vole, ne. Jo, trošku mě dráždí minule. Když jsem tady byl, tak jsem tady nachytal opravdu hromadu střeblí, jo. Hromadu, ale. A ty tady teď nejsou už. Už tady nejsou. A velký rybky taky, ne, který by se z nich naživili. Takže prostě to už je v prdeli, no, zase. Je trošku smutná zpráva. Nějak jsem doufal, tyjo, že tady ty střevle budou. A oni ne. Ono ne, prostě. Ty, abych nešel. Ty vole, proč mi to nejde nahodit? Mám to tam ještě vůbec? Mám to tam. Jo, už jsem to nahodil, dobrý. Možná bych tam pak mohl dát sušenku, no ale já se znám, ji tam stejně nedám, tyjo. Ne, ne. Ale urval jsem celý strom, dobře mu tak. Dobře mu tak, stromovou sovi. Kračujem dál, hele. Ještě tady utrhnu ten stromák. Je trošku pěšo, tyjo. Protože tady je to docela mělký, takový... taková placka mělká. A tam jsem zahlíd vzadu takovou jakoby tůňku. Tady nic. Ty vado, ale je tady krásně. Tady krásně. Příjemný prostředí. Ještě by to chtělo, aby tady vůbec nevedla ta silnice. A už by to bylo úplně happy. Happy nejvíc. Happy meal. Hele, tady, že bychom tady vlezli, nebo tak. Tyjo, tady jsou nějaký trny skurvený. Já si nechci rozebrat prdějáky, tyhle. Chci si rozpíchat brodáky. To je nějaká káda taky. Taky bzučí, to je nějaký 4x 300 kovový, možná od BMW. Možná od BMW, dvojka nebo jednička. S 306 konovým tříválcem. Má takový podobný zvuk.
Ale co já vím. Co já můžu vidět, vole? Ty král, jau. Jau. To je slast. To je slast. Tady je hovno, ty, já se asi vrátím. A projdu to od auta ještě po proudu. Jo. Asi to mi zní jako dobrý nápad. Jo. Kolik mám rybek? 8 rybek, ty. Tak jako zázrak to není. Ale je to lepší než drátem do oka. No, to jako jo, zase. To se jako musí říct, že to zase jo. No. Tak. Lehce jsem se občerstvil. No a pokračuju na druhou stranu, jo. Já doufám, že tady najdu nějaký zajímavý místo. A třeba nějaký jezík nebo něco. Jo. Kdyby mohla být nějaká ta rybička, jo. Nějaká ta rybička. Doufám, že to nebude jenom plochý. Tam pak vejš, jak jsem šel, tak tam to bylo takový jako plochý profil dna, no a mělký, jo, takže v tom samozřejmě možná nějaké rybky jsou, ale na nymfovačku je to takový vohovně úplně. Respektive na nymfovačku to není. Ale tam možná bude nějaká tůňka. Jo. Vidím tam nějakou pěnu, jak se tam točí. Tam by mohlo něco být za tím proutkem. Jo, hele. Co tam určitě bude. Teď aby byla ještě ryba. No. Ta silnice je teda otravná, jako. Furt. Jakhle v úrovni. Ten hovno se to nese, tyjo, ten kravál. Nebo ničem. To je nežádoucí, vole. Nežádoucí. Ještě to tam každý mastí a kráva, tyjo. Co tady vypadá? To je brod. Jo, hele, tam to vypadá dobře. Tam by se mohla skrývat rybka. Tam to vypadá dobře. Kluci a holky, a tady taky, hele. Tady je to teda už pomalejší. Tak počkej. Musí být takový jako opatrnější. Nebo fanfrnější. Tady je to docela hluboký u těch kamenů. Tamhle volej tak na sušenku. Rybu nevidím. Rybu nevida. Možná budou ryby dáme v proudu. Už mi za chvilku zhebne karta, tyjo. Musím si asi vyměnit pak. Hej, nános, tady je vidět, že tady byl takový opláveček, jo. Teď je to tady zanešený nánosem. Písčitým nánosem. Jsi tady jako takhle nějaká ta voda, no. Blbě se tady dá přiblížit, tyjo. Chce ráno, když nebude svítit slunce, tyjo. To je to na prd. Rybu je určitě ryba, tyjo. Že jo, pro járu. Že jo. Pro jájíka. Možná by to chtěl těžší nymfu. Ale nebudu to přehánět zase, že za chvilku budu tady dolejš a tady už je to zase klidnější. Takže to nebudu dramatizovat. Ty vole, teď se zdálo, že jsem tam něco měl.
co to je klaciáš. Ale, no Jaro, nejseš ty debil, tyjo. Já jsem tichej, tyve, jak... To je v prdeli. To je jako nic záběr, jo. Si děláš legrát ze mě. Ani posranej ťuk. Je tady podstatně menší množství ryb, než tady bylo. Si měním kartu a ještě tam strčím na chvilku. Nebo až půjdu zpátky, že bych tam dal tu větší nymfu. Víš jak, víš co? Se to dostalo trošku víc ke dnu v tom proudu. To zkusíme ty klidnější vody pomalu přitahovat. Už tam jsem zasekl o něco. To není možný, takový nádherný proud a nic tam není. Jakože ani záběr, nic. To je divný. To je divný, to smrdí obrovskou rybou tady. To smrdí velkou rybou, hele. Trošku si to překopu si setup, jo. Nebo že bych šel tam do toho klidného toho ještě to zkusit. Nevím, uvidíme. Jo. Přátelé, teď jsem zase pěkně v prdeli, jo. Protože měnil jsem kartu. Tu starou jsem vycvak a ona normálně bez prdele, tentokrát jsem to viděl, má je vylítla z toho GoPra a spadla někam sem, takhle, jo. Normálně vylítla, takhle jsem jí vycvak a ona udělala ping a vylítla z toho asi prostě metra půl vysoko někam dopryč a slyšel jsem, jak dopadla tady na kameny, jo. Slyšel jsem, jak dopadla, ty vole. A teď mám úkol jí prostě najít, jo. Protože na ní mám 2,5 hodiny záznamu hezkýho. Do prdele, ty vole, proč? Proč? To už jsem jednou absolvoval, tohleto. To je ten díl. Jo. A jak už jsem to absolvoval, tak jsem ji nenašel, prostě za boha. Tak já doufám, že teď ji najdu, ty vole, nebo nevím, kole. Nebo se asi poseru, jako. 2,5 hodiny záznamu
píči. Ach jo. Kdyby to bylo aspoň druhá karta, tyjo, ale tam mám všechno, tyjo. Ach jo. Slyšel jsem, jak cvakla o kameny. Bohužel ji nikde nevidím, tyjo, ta může být zapadlá v podstatě kdekoliv. Jdu přeskládávat kameny. Kluci a holky. Našel jsem jí. Přátelé, byla tady úplně pod kamenama. Tady byly takhle kameny a ona to byla úplně tady takhle spadla, jo. Bohužel byla trošku mokrá, tak já jenom doufám, že je v pohodě, tyjo, že se to nezesere, jo. Ty vole, no tak to bylo štěstí, ale štěstí. Teď už se na to musí dát hrozný obachat, jo. Prostě se to může stát, že to jednou takhle vypinkne, jo. No to je v prdeli. No my ho vyjde a zahoď, tyjo. Ach jo. No, hustý. Paráda, mám radost. Ale tak takhle vypadá. Jo, je to takový ten fialovo-hnědej dabing. A svítivě zelená nit za hlavičkou, jo. Tak uvidíme. Bohužel jsem si to asi rozhašil tady. Jo, hele, teď už je to na dně. Chová se to lepší tady v tom proudu. Tak pojď, aspoň mám rybku. Tyve, čekal bych tady jako nějakou rybu. A zatím se to jeví jakože vůbec nic. Je tady hluboký, tyjo. Je to normálně hluboký. Nic. Prděle. Tyve, mám rád, že jsem tu kartu našel, tyjo. By byla celá rybačka, celý záznam by byl v prdeli, tyjo. Bych to asi nevydal, protože bych neměl co, tyjo. Tyve, teď byl záběrek malej. Malý záškup. Čekaj, já si to tady takhle překročím. Ten písek je docela... Ty vole! Jsem málem šel. Tady ten skurvený kus klacku, tyjo, musí čouhat, tyjo, to nechápeš. Co nepochopíš, tyjo. Debilní.
Prostě asi nic. Jen říkej, že tady nic není. Tě. Je mi silně podezřelý prostě. Je tady hluboký jak kráva, opravdu. Tady už bych možná nestačil. Ne, stačil, ale už bych to měl nad broďáky. Ty vůbec nic, jo. Šokující, přátelé, šokující. To je normálně šoking. Čekal bych, že tady bude rybička. A ne malá, jo. A ne jedna. Tyba, co to je? Láska. Znělo to dobře a byla to láska. Tyba, tedy by se to začalo cukat, ne? Tyba, to by si možná udělal. Tyba. Kdyby se to začalo mrskat. A vykluba by se z toho potočák, 70. Jo, anebo Lipan, 54. Nic, tady už je to asi rozplašený, přátelé. Tady už je to rozplašený. Půjdu dál do vozu. Tam je ta stojatá voda, tam asi chytnu hovno. Protože tam to hned vyklesá. Ty jo, taková hezká ta nymfa, ty jo. Asi bych neměl spíš zkusit černou. Třeba. A podívejte na to, tady je taková tůň a ta už je hodně pomalá teda. Vidět je tam dobře, ale rybku tam teda nevidím. Je to tady pochopitelně zhamtaný celý, tyjo. Jako... To jsem asi přišel v nevhodnou dobu, jo. Kde je to tady řádně... Po zahajovacích jatkách, hele. Po zahajovacích jatkách, jo. Tyjo, já jenom vidím až na tu nymfu. Klesá fakt pomaličku. To je rychle docela. Hezky se třpití a klesá. Jestli bych tam zrovna třeba neměl dát něco nevýrazného, nebo nevím. Nevím, co bych tam měl nebo neměl dát. Tam to zkusím hodit vedle toho velkého kamenu.
tyhle. Blbě se s tím nahazuje. S tou šňůrou valiváky nejdou. Tyhle, jak tam čumím, tak tam nevidím rybu. Ryba. Hele, ty vole, to jste museli jí tam vidět, tu rybku. To tam bolizovala, kurva, to urval celý. Já jsem dement. Já jsem takový debil, ty, ani nevím, kam jsem to švih. Samozřejmě jsem za to musel nasraně cukat, až jsem to celý utrh. Ty jsi járo debil, tralala. Čekaj, kde to je? Jo, já to tady vidím, hele. Ty vole, teď jsem se malem zabil tady. Čekaj, ale to tam asi, to asi nedostanu k sobě. Tady to je. Tady, svině větev, to je velký větev a vysoký větev. Ty vole, tam mi chybí tak 30 cm. Pojď, ne, ty vole, tak to tam to nedošáhnu, ty jo. To je v prdeli, počkej, já si vezmu nějaký klaciáš. Zkusím si to přitáhnout klaciášem, protože já tam mám jediný mikrokroužek, jo, on jim nejde, ale od ten mikrokroužek já to nechci navazovat normálně vlasec na vlasec. Takže bych to neuměl, ale sere mi to, protože pak když to trhnu, tak je to tak to jde do hajzlu celý prostě. Hele, tady je klacek. Jaj, dobře, ty vole, ten mají háček, podívejte na to. Ten mají háček. Tak to zkusíme. Tak přátelé, takhle si to zaháčkneme, jo, tak vypadá to, že to držíme, jo, tak pojď, jo, přátelé, podařilo se, takže tady mám jednu. Tady mám druhou a tady cenný mikrokroužek. Ty, jak to ta rybka volizovala, ty, kdybyste ji viděli. To volizovala jak jahodu, ty vole. Květena. To je v prdeli. Tak. Takže, mikrokroužek here. Dvě nymfy here. No já to asi budu převazovat, tyjo, nebo nevím, asi jo. Celý překopat, znova, vole, znova a lépe. Počkej, já možná nebudu muset ani navazovat mušky. Tady mám. Tady mám se v pohodě docela. No tady je to zašmodrchaný, ale to se debílej tesák, co? A už je to špatný prostě, už je to odřený jak svině. Je to odřejmě jako kráva, jo. Tak. Do mikrokroužku navážu svůj kmenový lasec. A pokračujem v krasojízdě. Převázal jsem jenom ten kmenový vlasec. Dal jsem tam 16 floroš od Divy, co mám. A chtěl jsem ještě převázat ty nymfy, ale když už jsem to tam měl přivázený, ten mikrokroužek, jsem se na to vysral, jo. Jsem si říkal, hele Jaro, ty ve, už to máš přivázaný. Šup s tím do vody, že jo. Vykašli se na to, tam byla ta rybka, co mi to tam volizovala, ty jo. Hele, znova, a je tam, přátelé. Je tam,
Cvičí s tím. Krásně se blízká pod vodní hladinou, kruciálky. No a je to krásný pstruh. Pstruh obecný potoční. Pstruh obecný forma potoční. Pojď, tátovi. Neboj se, na přívěz, ale. Přišel na přívěz. No. Ty zachutnalo, viď? Ty máš ještě dětské zabarvení. Mrkejte na to. Hezká barva, tyjo. Krásná barvička. No, krásnej. Blink. Hele, tamhle je. Tamhle, jak úplně splývá s tím pískovým dnem, tyjo. Hustý. Ale jo, jako není to tady úplně blbý. Sice rybek pomálu, ale je to takový... Aspoň něco, jo. Až jo, po tom přívěsu, tyjo, to by 100% fungovalo s tou mokrou. Ale žádnou nemám, no. Nebo respektive mám jich dost, ale všechno jsou takový hnusně uvázený, protože prostě neumím vázat, takže nevím... Nevím, jak to navázat, hele. Tra-la-la-la-la-la-la. Hele, jsem to dostal přímo u toho kamene. K jednu. Tak pojď. Máš to volný. Máš volný pole působnosti. Tyjo, že by v tom proutku byl vždycky jenom jeden pstruh, tyjo. Mu se mi nechce věřit, jo. Hele. Co se to tam volizovalo? Já nechyt jsem ani jednou střelili, tyjo, to je překvapení. Nemilý překvapení, ale. Nějak jsem doufal, že prostě tam padne jich hodně, jo. Jsem jich zasek asi 15, když jsem tady byl naposled. Teď hovno. Tak nevím, jestli je to sežraný už, nebo co s tím je. Taky dobrý flek na suchou tohle. Dáme si stopnu do toho proudu a házet to sem, tyjo. Podvečer. Jo, pokračujem dál, hele. Ještě se někam koukneme, než bude muset jet. Máme dobrý čas docela, tak se jdeme podívat. Jo. Ten přístup je tady jak penězům, hele. Ale tamhle to vypadá na docela slušnou tuňku tady dole. Tak já se tam zkusím, já to asi obejdu radši, tyhle, když to vidím. Ještě polámu nožku. Placky jsou tady naskládaný, tyhle. To překážka všem muškařům. No ale je to tady vyšlapaný stejnak. Asi tady chodí fakt hodně lidí, no. Je to tady vyšlapaný. Dáme to vypadá fajn. No, tamhle to vypadá taky fajn, tyhle, tamhle. A tamhle je nějaký jez. Samý hezký místa, samý hezký fleky, tyhle. Jako dobrý. Jsem zvědav. Tak. Zvědav, co bude pod jezem. Jestli ten jez vůbec bude vypadat nějak. Ty veď, co si málem rozsekal prut. Bluňk, takhle do toho proutku. Teď vám tam svítí přímo proti. Ty veď, propadám se, tady to bahal. Blahnu.
Dívej, tam. Je tam. Celé hezký záběr, jenom takový zastavení. Byl tam. Tyhle, to je jaká stříbrná rybička. Tyhle, co to je? Ty vole. To byl malej duhák. To byl malej duhák. Už se vypnul. Ale je tam. Počítá se. To byl malej duhák. To byl úplně stříbrný. Jsem to viděl. Malej duháč. To je dobrý. Máme radost, že tam nasazují taky malý duháky, tyjo. Ta druhová skladba je docela příjemná, jo. Už to jsou lipani, duháci, potočáci. Ještě je to chtělo ty střevle. A tak. To je docela hluboká tůň, pěkně. Tyjo, to vypadá, že záběr asi ten asi nebyl, hele. Pěkně se bořím, tyjo, tady je ten nános. Šup. Ty vole, to byl záběr. No. Záběr, ale Jára zareagoval z letargii sobě vlastní. Ne? Ale dáme se teď pouchla předtím. Něco sebrala tam rybička. Možná bych to měl tam dát, tyhle sušenku, ale já tady nemám. Prostě nechci, vole. Žádný výmluvy, prostě nechci, vole. Malej duhoň, tyjo. Dobrý. Ty vole. Ty vole, tak to vypadalo jak záběr, ale... Tak ti nevím. Zkusím pak hodit tady, aby to šlo co nejvíc vedle těch kořenů. Tyjo. Jo. Teď je to dobrý. Teď je to na dobrý cestě. Ty víš, že by jenom jeden duhák, ty vole. Jedna rybka, ty z takového hezkého místa. Z takového hezkého plejsu. Nic, asi půjdem po ten jez. Tam to zní zajímavě. Šumí to zajímavě, hele. Tra la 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 la
Tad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 
Ale tady to ještě prohodím. Jo, tamhle odle toho bordílku a zdriftnem to. Ty vole, podívejte na to. Podívejte na toho potěru, ty vole. To musíte vidět. Doufám, že to tam je vidět, tady hned za těma kamenama, podívejte na to. Ty vole toho potěru, mrkejte na to. No to je hroznýho potěru, co to je? Má to tečky? Má to tečky, ty vole. Čert ví, co to je. No pojďte, už jdu zase ke mně, hele. Co to je? To jsou pstruzy. Jo, jsou to pstruzy. Jsou jim vidět ty takový ty hrubý tečky na hřbetě. Tak to je super. Ty ve takových pstruhů, cože? Si děláš prdel. To nevím, jestli to je násada. A pojďte, kolik jich je? Tisíce, ty vole. Tisíce. Doufám, že to tam je aspoň částečně vidět. No, spousty pstruhů. Tak, ten jste... To je super, no. To je super. Tak to mám radost, jako. Jakože mám radost. A jdu tamhle pod jez. Ahoj. No hele, tak jezinka je taková slabší, jo. Jsem tak jako čekal, jsem šlajsnul a hovno, jo. Tak se jdu podívat tamhle podjezd, tam vypadá, že je nějaký proud. Vypadá to, že tam je proud. Takže by to tam šlo. Fuj. Jsem úplně mrtvej, tyjo, už jsem... Už mám dneska nachozeno, jako docela. Hele, volant. No vidíte to, takový krásný volant, tyjo. No. Tyjo. Už mám dneska nachozeno. To zase bude usínačka cestou zpátky. Jo, tam ten proud vypadá dobře. Čum na to. Čum na to, hele. Takový proud, jo, krásný. Dole. Pěkný proud, hluboký. Tam by mohla být nějaká ta ryba. I když tyhle dneska jako už jsem takových proudů pár prošel, jo. A to jak skvěle vypadaly, tak v ní byl třeba jenom jeden tečkáč nebo tak, jo. A hovno. Tak doufám, že tady to bude opoznání výživnější, jo. Ty bude moc hezký. Moc hezký. Tyhle, mohlo by to dopadnout tak jakože nahodím, najednou takový opatrný záběr, zaseknu jak do kamene, ty vole, najednou se to začne zemít a ty vole, a bude tam prostě obluda, jo. Takhle by to krásně mohlo dopadnout. Jo, tamhle. Tamhle. Tyve, co jsem čekal, tyve.
Je to tady úžasně hluboký. Hezky vypadající, ale ta rybka nějak, to se jí nechce asi. Já tam dám možná tmavou tu koncovku, tyjo. Jakože úplně tmavou. A možná si přejdu na druhou stranu, abych to měl jako, abych si to mohl prochytat jako z boku. Jo, dám tam tu, já tam jenom tu koncovou, tyhle. Tadle tam mi nějak rozhazuje sandál, tyhle. A přejdu to, no. Mě nějak rozhazuje sandále. Hele, tak teď to bude takovej hokus pokus, jo. Dám tam tohleto, to je ze hřbítkovým materiálem na blešivcovým háčku, ale má to zlatou hlavičku. A takovej, jenom takovej tmavě hnědej, tmavě hnědozelenej dabink, jo. Taková jako přírodní věc je to. No, jsem zvědavý, ukáž, jak to vypadá namočený. No jo, myslím, že dobrý, hele. Přírodně to vypadá, jo. Jak něco přírodního s nožičkama. Co uplavalo a ztratilo se, jo? A je tam úplně bezprizorní v té vodě. Jsem zvědavý, jestli na to něco padne, jo? Au! Tyhle, tady se brodí na hovno. Ty divný kameny tady jsou. Počkej, hele. Takhle si to, tyhle, ten je moc pěkný proudek, tyhle. Moc pěkný. Já si takhle přejdu. Otázka je, jestli to nevyplačím všechno, no, ale... Takhle si přejdu jakoby z druhé strany. Jo, tady taky hromada toho potěru, jo. Tady teď nevím. Buď to jsou pstruzy, anebo to jsou střevle. Ale střevle to asi nebudou, když jsem tady nechytil ani jednu, tyhle. Ani neviděl. Jo. Hele. Jo, teď zdrhla nějaká větší rybička. Možná byla střele, čertví. Čertví, přátelé. Hele, takhle bych si to mohl prohodit. To zní dobře, co? To zní vyloženě fajn. Takhle bych si to mohl prošvihnout. Tak schválně. Jak dlouho bude trvat, než to někde zaseknu? Tyhle, to byl záběrek. Ty krávo, no už mě to úplně nabuzuje. Chyba, teď tam něco bylo. Jo, pustil jsem tady kal, tak to mi nedošlo. To mi nedošlo, ale... Očividně nejsem tak chytrý, jak se stavím, ty vole. Hloupé jára, ty jo. Ach jo. Jsem tam pustil kál, mrkejte na to. Ale mohli by do toho najet, ne? Hloupé jára. Tam byl malý ťuk.
To jsme měli s tímhletím hloupý Jára, jo. Tak to, to jsme měli, když jsem bydlel ještě v Horoměřicí, tak jsme měli sousedy, takový hrozně jako v pohodě a slušný lidi, ne. A měli dcerku, malý dítě, já nevím, kolik jí bylo, ale pár let, jako malá dcerka. A ta byla hrozně zlobivá, jo, vždycky se stekala, tyjo, úplně na to. A jednou nějak odjížděli někam na chatu, nebo nevím kam prostě, a takový řev venku, víš, nasranej úplně. Asi to bylo jako vypjatý ten odjezd. A teď ten chlap šel zpátky do toho bytu, že jo. Já jsem tam zrovna něco dělal, tak jsem měl otevřený dveře. A teď za ním šla ta malá, ne? A já jenom slyším, jak povídá, hloupej táta. Já si říkal, no ty vole, to je mazec, vole. Tak si tak říkám, že mě to asi taky čeká, vole. Že tak uslyším od svýho dítěte, že jsem debil nebo tak něco, vole. To je tak, no. To je tak, když člověk fakt je. Ty vole, ani jedna ryba, to není pravda, ty vole. To je na hovno, ty vole, normálně takovejhle proudek, jo. Co byste tomu řekli? A člověk tady nedostane ani ček, ty vole. Tak nějak bych čekal, ty vole, tady bude nějaká obluda, jo. Fakt možná si jo, no. Možná tady je nějaká obluda, proto tady nejsou žádný jiný rybky. Pak nedostávám ani záběrek, prostě nic. Prostě nic. A už mi někdo volá, tyhle. Už mi volají. Přátelé, podařilo se mi to úplně neuvěřitelně zamotat, jako nevím vůbec proč, tyve, a jinak, jo. Přisek jsem, tyve, vylítlo mi to do prutu, tyve, a podívejte, co z toho vzniklo. Kaparuka posraná, tyve, ach jo. Tyve, no já to, rovnou to uříznu celý, tyve, rovnou to celý uříznu, já se s tím vůbec nebudu srát, jo. Protože to člověk, tyve, půl hodiny rozmotává, pak je akorát nasranej, jo, takže znova a lépe, tyve. Hele, já si, jak si dělám ty moje statistiky, jo, tak si dělám i statistiky, kolikrát jsem to urval a kolikrát jsem to jako musel uřezat a tak, jo. A to nechtějte vidět, tyve. Jenom teď už to mám asi 48krát jsem to urval, nebo kolikrát a tak, jo. To jsou prostě neskuteční čísla, ty vole. Neskuteční. Ty vole, no tak jdu na to. No hele, tak jako koncovku jsem dal takovouhle tmavší nymfu zelenozlatou a na přívěs jsem dal tohohle toho blešouna, jo, přírodního. Jakoby s nazelenalým srdíčkem. Tak a teď jsem zvědavej, jestli na to něco padne nebo ne. Hlavně nechápu, jak jsem to tak zamotal, tyjo. To asi nic nepřijde, tyjo. Docela mi to sere. Protože tady je... Tyve, to je prostě úžasný proud, tyjo. Úžasný místo. Nic tady není. Musel jsem to převázat úplně kompletamente všecko. Co to je, tyve, co to se táhnulo? Úplně všecko prostě. Všecko to šlo na převaz, jo. Tra-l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 a.
Vůbec nic. Ani ček, tyjo. Je to fakt s podivem. Proč tady nic není, tyjo? Jo, tamhle je tráva, tyjo, tam to nezaseknu. Tyjo, fakt nevím, jo. Zvláštní to, ou. Zvláštní přes zvláštní. To nebyl v podstatě ani záběr tady v tom proudu, tyjo. To jsem si hodně sliboval vyloženě hitparádu, jo. A nebyl tam ani ťuk. Nymfy vypadají skvěle. Ach jo. Ach jo. Tak jdeme dál, ještě chvilku půjdem. Ještě mě nebolí dostatečně záda, tyve, takže se nemůžu definitivně hejbat, tyve. Moje milá šlapy nakoupit. Brácha potřeba velký vrták, jestli nemám. A moje milá šla nakoupit, tak doufám, že by mohla koupit bursty a dneska večer bychom mohli uklohnit nějakýho bursta. Napíchnout ho, rozdělat ohníček na zahradě a udělat burstíka. Hele, to je taky zajímavý proud, ty vole. Ale já už v tom začínám vidět takový jako vzorec, že čím zajímavější místo, tím větší hovno tam je, jo. Prostě. Tady je taková jamka. Jen taková jamka, jo. Co to je za ptáka? Jo, volavka, tyhle, tam letí svině. Tady je jen taková jamka. Krátkej proudek. A jamka. Tak co? Jseš tam nebo ne? Tam zkouším takový drift. Járu v drift tam zkouším. Tyve. Vázeka. Járu v drift mi byl pěkně k hovnu. Není pravda. Není možný. Jako není to žádný zázrak, to teda určitě ne. Hele, tamhle je zajímavý místo. Musím se tam mrknout hned. Teda nedá se říct, že by to byl jakkoliv se nedá říct, že by to byl nějaký zázrak nebo něco, ty vole. Nebo ani že by to bylo jako zajímavý, jo. Je to hezký jako, to jo, tady. A pár rybek jsme taky polapkali, jo. Druhově rozmanitých, ale ty vole, prostě v takových proudech musí být ryby, ty vole, a ne, že tam člověk hází půl hodiny a hovno, ty vole. Co má bejt? To nejsme zavedení tady. To nejsme vůbec zavedení. Tralalalalalala.
Mají tady blbě, blbě to označení, ten revír, tyjo. Tam mají, tam jak máme auto, tak tam je se dělí podle Českého rybářského svazu, podle zákresu i podle GPS, je tam hranice revíru, tam jak máme auto. A místo toho tam je tabulka, na stromě tabulka, kde se říká, že je to jeden typ revíru na jednu i na druhou stranu, ne? A teď jsem šel a tady je na stromě tabulka, kde je to rozdělení těch revírů, jo? Akorát se nacházím asi kilometr po proudu dolů, jo? Úplně na jiném místě prostě. Takže to tady mají debilně poznačený. Prostě je to dosraný, už to bylo minulé. A je to furt to samý, jo. Tak ti nevím, podle čeho se mám řídit, ty vole. Asi se budu řídit podle toho, co říká Český rybářský svaz, že jo. Co je na webovkách a všude napsaný, ty vole. Že někdo dá blbě prostě ceduly na strom, jo. Ach jo. Pak přijde nějaký porybnej, dobrej a úplně úžasně se na vás pohozí, jo. Jo. Pojďte na tu naplaveninu, tyjo, to je nějaký jak baráček od bobra, ty vole. A je takový už jako míň zajímavý ten proudek. Je dost mělkej. A já tam dost těžkou nymfu. Já už tam vásku. Je to možný? Jo, už je to. Už je venku. Teda znova váska. Tady jsou ty trávy. Tak to tam hned zapíchnu prostě. Ne? Já tam dám asi lehčí tu nymfu, tu koncovku. No ale, dal jsem tam takovouhle černofialovou nymfičku, menší. Tady je to sice relativně pomalý a tady se to otevírá takový jako i hloubky, jo. Tak já půjdu takhle po jedné straně. A tamhle to aspoň částečně jede, tak tam to tak jako prohodím, jo. Budu lehce přitahovat. Je vůbec jako nevypadá to, že by něco mělo padnout, tohle, jo. Je to docela do hloubky, mám to po kolena. Tady je nějaký stromec. Ty vole na hovno, tamhle už jsou domy. Nevím. Asi půjdu zpátky, hele. Ještě tam zkusím tu tůň hezkou. Jak mě posrala. Jo. A ty vole. No teď jsem si málem dal. Tady jsem narazil přímo na kluzký kámen a málem bylo pojď mi hop, ty vole. Málem. Ještě zkusím tu tuň. A ještě tu tuň u auta, jo. Ne, vlastně tu ne. Tu ne. A tu už se vyseru, abych se musel přepisovat. A to už se mi nechce, vole. Jo. Takže zkusím jenom tu tuň kousek zpátky.
akorát tak voschnu a vyrazím, už je skoro jedna hodina. Vyrazím do Prahy. Do Prahy necelé dvě hoďky. A projeduje se ještě tím úžasným autem. A trada. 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 Jo. Ty podívejte na to, jak je, jak jsou tady ty plotny toho štěrku na tom poli, jo. Ty vole, to nevím, jestli je to od někaď vykopaný a sem daný, nebo jestli to je tady z té říčky, jo. Jestli to tady bylo rozvodněný a teklo to až po louce, úplně může být, ale já už jsem viděl takové věci, ty jo. No. Nevím, no. Nevím. Hele, ještě zkusíme jedno místečko. Zkusíme tu tuňku. A vidím to. Tyba mi už nemluví to. Ta držka mi nemluví. Já už jsem úplně nějaký vyčerpaný, jo. Ale jako ušel jsem, no, možná tak 3 kiláky, jo. Něco jsem naházel, no. Pár hodinek a tak, no. A na to, jak tady jsem dlouho, a tak těch ryb teda moc není, no. To je prostě tak, no. Jako někdy se to tak stane. Prostě spíš ani tak mě to nesere, spíš mě sere, že oproti té mojí minulý návštěvě na tomhle tom potoce těch rybek úplně brutálně ubylo, jako opravdu hodně. No. Prostě už tady nejsou a byly tady. Hodně ryb tady bylo. Jo, sice teda malinkých, ale bylo tady, jo. Viděl jsem tady, nevím, hodně potočáků. A teď jenom pár prostě a v takových hezkých proucích hovno a tak, jo. Tak je to takový slabší, jo. Tak z toho člověk není nadšenej, no. Ale co naděláš, ty vole? Co naděláš, jako? Když se to rozhodne, tak nebude nic, jo. Hele, dáme ještě tu tůvně. Půjdem, kluci a holky. No hele, tahle ta tůň mi pěkně natrhla prdel. Tak to zkusím ještě párkrát prohodit. Jestli tam něco nepadne, než bych tomu věřil, jako. Takový nějaký divný. Kovářská tůňka, takový hezký proudek. Tam musí být něco na dně. Nic tam není. Takový hezký záběry, tyhle tam jsou kořeny. Do vody tam musí být zajetý, nějaký ryby. Když ono možná záleží prostě na té denní době, jo. On tam může ráno tady čekat 3 velký potočáci a pak se zajedou schovat a seru na to, že jo. Takhle to může být klidně.
Klidně. Lídio pídio, hele. Nevím, asi na to seru. V tom nevidím budoucnost, jo. Ty vole. Ty vole. Záda. Zádička mě bolejí. Bolavá zádička. Ach jo. Hele, jsou tady známky fakt velký vody, jo. Podívejte na to. Tady je to do vejšky, to je takový metr a půl. Tak je to vymletý, jo. Ty kameny. A tady podívejte na ten nános, jo. To je dobře metr a půl, dva metry. Jako, to je opravdu hodně vody navíc, jo. Tak je možný, že samozřejmě od minule prostě sem přišla takováhle voda. Tak pochopitelně to, co tady bylo, už tady asi není. Ty, je to fakt zvláštní. Jak se to hrozně mění, jo. Ty vody, jo, to si říkáte, je to super, ty vole, je tady spousta malých těch tečkáčů, spousta střevlí, ty vole, to je bezva, ty vole, a pak přijde velká voda a úplně všt. Takhle to uděláš plouh a najednou tam není nic, ty vole, z toho, jo, to je takový, ty vole, takový je to na hovno, jo, a smutný, jo. No, prostě, a jako kdo za to může, no nikdo, vole. Prostě velká voda přišla, odnese, a jako zase tady vznikne něco jiného, jo, tak viděl jsem spousta toho potěru. Z toho vzniknou rybky, nasadí se a tak, jo, tak zase se to jakoby osídlí, jo. Ale je to takový prostě na píču, jo. Že to prostě dlouho, to funguje jako nějaký ekosystém a pak přijde velká voda, úplně to vyrajbluje prostě do nuly, jo. Tak je to, a to je u všech potoků a řek, že jo. Tak je to prostě funguje. Takový čistky, no. To je vyloženě jako hustý, no. Pojďte na to, jo. Jak je to tady vymletý. Tady musela být velká voda, nějaká velký deště. Ty vole, tady z těch kopců to jde hned do potoka. Jenom šplouch. Ať to pryč. No hele. Tady jako nevím, jestli už tady něco dám. Protože do toho svítí slunce, samozřejmě je to prosluněný. A ryby vidí všechno. A už mají samozřejmě úplně jinou náladu ty rybky. Na jiný zase mušky a možná ani nežerou, jo. Je to takový na Pikachu. Hele, je tam, přátelé. To bylo hezký, nenápadný záběr, ty vole. A je tam, krásný divadlo hraje. Co to je za rybu? Tečkáč. Co jsi vzal? Tyve, to je zase ten přívěs, tyve. Já počkej, teď tam mám něco jiného na přívěsu. Teď tam mám toho blešouna. Takového toho přírodního. Nádhera. Tak si pláv. Jo.
Takže tomu se říká rychlý rozplašení. Kolik je to rybek? 11. Tak jako dobrý, no. Jako jo, hele. 11 ryb je dobrý. Mohlo to dopadnout i hůř, ale. Mohlo to být i horší. Hele, záběr, ty vole. To záběra kráva. Jsem úplně cítil, jak mi to cukalo do ruky. Teď už tady chytnu hovno. Už je to asi rozplašení, hele. Já jsem teď viděl, že jsem něco blízko. Na dně. Kde mám tam vůbec všechny ty nymfy? Tyve nemám. Já mám utrženo tady. Já si říkám, že to je nějaký divný. Že to lítá nějak divně. Já tam mám utrženou tu... toho blešouna, tyve. Tak to ti nevím, tyve. Jo, počkej, já jsem tam vlastně použil zbytek z toho... zbytek z toho původního návazce jsem použil na přívěs, tyve, že je to ten floroš, tyve. Tak to prasklo prostě. Jak to nebyl Jackson Satori Premium, to šlo do hajzlu. No co, ještě tam mám koncovou nymfu, hele. Tak uvidíme, jestli to nepadne třeba. Jau, tyve, všechny už mě bolí. Tak pojď, jedna rybička ještě. To vypadalo, ale nebylo. Ty vado, já už na to asi kadím.
to nějak nerozdechávám. Všechno mě bolí. To za prvý. Za druhý si pojedu domů. Jo. Tak přátelé, hele, pádím domů. Ještě si po cestě dám nějaký asi jídlo, tyjo, nebo nevím, nějaký aspoň, abych neusnul, jo. Hele. Takže 11 rybek, sami jste to viděli, no. Některé docela pěkný rybky, zajímavý, ale hele, objektivně to bylo dobrý, ale subjektivně ve světle té minulé návštěvy to bylo takový jako docela drsný vystřízlivění. Asi tady prošla hodně velká voda a vybrala tady ty takový ty asi větší ryby a vybrala tady ty převle potoční úplně, tady není žádná. A bylo jich tady mrtě. Což je škoda, zdá se mi, že některý takový ty zajímavější tůně, takový ty tajemný, kde by se mohla skrývat velká ryba, tak jsou zavežený prostě pískem. Ne? Takže asi počkáme na další nějakou vodu, která to asi obnaží a až vyroste další generace ryb, nějaká smysluplná. Jo? No hele. Já. Tak to bývá prostě, to je život. Koloběh života, hele. No. Tak se mějte pěkně, přátelé, a uvidíme se zase někdy příště. Hele, děkuju moc členům kanálu, jo, členům kanálu určitě, Pike ID, dík moc, hele, já se ti tam stříknu, teď hned, hele, přijedu domů a hned ti tam dám fotky a všechno z týhletý rybačky, hele, to vidíš, jak to tady dopadlo, hele, no, tak čau, kluci, ahoj.